Viděl bych to takhle nějak. Po uběhnutí času to krešne. A hele, to by taky nebylo úplně jako poprvé, upřímně. A Blizzard, jako Blizzardu se takovýhle věci rozhodně dařejí. Takže tak, no. Warcraft Adventure dávat nebudu, to už jsme dohráli. Warcraft Adventure dávat nebudu. Zůstaneme u toho Poldy, když už se mi ho konečně povedlo rozjet. A dáme si tohleto, dáme si to úžasný intro, který k tomu je. Hru doby, kdy Warcraft lore měl ještě smysl. Jako teď už to předělávají moc často. No. A OK, dáme si intříčko a pak se pustíme do samotného Poldy. To tak vidím. A tak jdeme na to. Dneska jdete pozdě, pane Šmejkal. Bohužel zavírám. Dobrou noc. Marie! Jene, pomoz mi. Celý den mám takový pocit, že mě někdo sleduje. To je zvláštní, já taky. Víš co, raději půjdem. Dneska přespíš u mě. Dobře. K dohodě by však přeci jen mělo dojít, dodal tiskový mluvčí. A nyní zprávy z regionu. Ve včerejších večerních hodinách byli v obci Lupany uneseni dva místní občané. S nejnovějšími zprávami se přímo z Lupan hlásí náš přelétavý zpravodaj Čeněk Dlabas. Čeňku, prosím, máš slovo? Něco mi tam chrastí. Sakra! Dobrý večer, vážení diváci. Jak už Sláva naznačil, hlásím se z Lupan, městečka nemastného neslaného. Není proto divu, že když zde za záhadných okolností zmizeli včera večer dva řádní občané, Jan K. a Marie P., rozvířilo to obecné dění celé obce. Jediným známým svědkem únosu je jakýsi důchodce Ash, jenž je ale ostražitě hlídán svou ženou. Ani policie nemá dosud žádnou valnou stopu. K případu byl přidělen jakýsi policista Pangrác. Neznám ho ani já, ani Sláva a vy, vážení diváci, už tu plemne. Fotografie tohoto policisty by měla být zveřejněna v průběhu reportáže, abyste si, vážení diváci, mohli sami udělat obrázek, jak to asi může celé dopadnout. Zlupa na televizi Vado, Čeněk Dlabas. Čeněk mi připomíná Iverita trošku tou hlavou. Já děkuji Čeňkovi, že mě namoče do dalšího průseru, protože tu fotku fakt nemůžeme najít. Tady je. I jak vidíte, vážení diváci, no nic moc. K dalším zprávám. A takhle nějak začíná Polda jednička. A je to fakt jako hrozně, hrozně stylová záležitost. A pustíme se do něj asi. Rovnou nová hrajtis. Teda, mně je zle. Z čeho to může bejt? Že by to byla tréma? Taky by to mohlo bejt z těch včerejších kotletek na hrášku. Jo, myslím, že to bude těma kotletkama. Včera jsem se jich vážně přežral. Myslím, že to bude těma kotletkama. Jo. Je naprosto fascinující, abych teda jako roloval myší, jo. Ale je naprosto fascinující, jak ta adventura ve své podstatě grafickou stránkou nezestárla. Že prostě ta animace má něco do sebe. Abych chtěl všichni webovku. Tak, hele, otevřem skřínku, vyndáme konívku, OK. Propiska. A jinak,
jedu tak nějak jako hodně po paměti, když jsem to dohrál kdysi dávno. Jinak spoku, ne, trošku maličko jsem kecal, dohrál jsem 3 adventury za život, byl Polda jednička, samozřejmě s návodem, Tajemství oslího ostrova, samozřejmě s návodem, to snad ani jinak dohrát nešlo. Warcraft Adventure, což se nedá počítat za dohranou adventuru, protože když ta hra nikdy nevyšla, tak si ji nemohl dohrát. Mord. Rushmord. Perspektiva téhle ten tím bude usílí. Jo, tady máme asi pozbíraný všechno, tak se pojďme vypravit dál. V poslední době není s babičkou vůbec žádná řeč. Je hrozně hustý, jak ten dubbing toho Luďka Soboty pořád jako funguje. Tady je nůž. A plášť. To pak. Dobrou noc. Tak. OK, nic dalšího už tady pozbírat asi nedá. Že zdravíte. Jo. Jakož to stáváš, miluju ty místnosti. OK, hele. Myslím, že si toho babička ani nevšimla. Babička má Walkmana. Neblázní. Discman tehda. Jeli ještě Walkmany a můžem pustit vodu. Já sice nejsem žádnej domácí kutil, ale řekl bych, že to umyvadlo je celkem ucpaný. Radši bych tu vodu nepouštěl. Dobře, tak nebudem pouštět vodu. Hele, já doufám, že až se lognu do Battle.netu, tak tam Q nebude. Je ve skřínce. Zvon. Můžem použít zvon na umyvadlo? Můžem. Máme tady nějaký vlasy. Jako fascinuje, jak on si to cpe všechno do toho inventáře. Pochodem, to je úplně hustý, jak se okno dá roztahovat, jo. To je výkvět moderní technologie. A mimochodem, jdem do Sverzy, jdem jít do zboku. Dostala se na světlo světa pak ještě nějaká XP verze, ale ta má nějaký nakoplej zvuk, takže vzhledem k tomu, že... V poslední době není s babičkou žádná řeč, OK. A vzhledem k tomu, že jsme... že tuhle hru hrajeme hlavně kvůli tomu, že je tam super dubbing, tak když ten zvuk přeskakuje a není slyšet každý druhý slovo, tak je to pěkně debilní. To nemuselo být tolik věcí. OK. Fair enough. Můžeme se přesunout do pravého horního rohu. Kam? To sem. Tak. Vínám bys u potoka. Prohodit chat a tebe. Pak už nebude taková sranda, Hitory, ale... Takhle by to nějak asi šlo. Tak jako myslím. Tak. OK. A popelnice, značka zákaz zastavení, tady to policejní auto, mimochodem ta stará policejní Felicie je úplně jako nejvíc. Dveře, zvonek. Tam k němu bylo potřeba se nějak dozvonit, co si pamatuju. Favorit, děkuju Ernie, děkuju. A v těch starých adventurách často, když se dělalo něco třeba třikrát, tak to mělo nějaký efekt. Pom. OK. Tak, a co tady máme? Co tady máme? A tady před Zverimexem, před hospodou, samošky, před policejní stanicí. Tady je u potoka, tady bydlíme a u můstku. Tak zkusíme jít nejdřív na můstek. Buj.
Dej přednost v jízdě? Jako komu? Fuj, to je ale břečka. Opravdu nechci vědět, od čeho je ten potok takhle hnědej. To je tak jako na krokytele duchů tohle. Hrál jsem prvního poldu před asi 20 lety. Jakož to uměl, co mi z toho dostečou nervy. Tady jsme byli před Zverimexem. A asi před 20 lety, takže mám trošku co dohánět. Ale tak nějak si základy si tak nějak pamatuju. Podívejme se, kolíček, ten se hodí. Ale budu rád za jakoukoliv radu, protože úplně vidím, jak se velmi brzy zaseknu. Tu je ten Fogel. Papoušek, Morče, Orel, takový běžný vybavení z Verimexu. To už je zase prvního. To jako proč? Vy jste si nepřišel pro peníze. Pro jaký peníze, chlape? Copak vypadám jako nějakej vyděrač? No, z téhle strany už ani moc ne. Já vás asi zavřu. To je urážka veřejného činitele. Aby mi náhodou neselhala pistole. Takže je přece jen prvního. Bude to stačit? Co mi furt zpete ty prachy? Copak nevíte, že policie je tu od toho, aby chránila takový šmejdy jako jste vy? Tak. Jak pak jdou obchody? Jak pak jdou obchody? Já to tušil. Smím se ještě rozloučit s dětmi? Ne. No nic, tak já si aspoň skočím pro kartáček a pyžamo. Stát! Ani krok, nebo to do vás napálím. Jestli si okamžitě nezvyknete na to, že policie slouží lidem, tak vás rozstřílim na cucky. Pochopte už konečně, že se mnou jste v bezpečí. Je, to jsem nechtěl. To je v pořádku, čistý průstřel. Pardon. Okej, okay, máš jako Harko, jo, máš mě v rybičky. Já to věděl, jdete mě zavřít, že jo? Držte už konečně hubu. Copak nemůžu jen tak přijít do krámu? Budeš na konci streamu dělat radost. No, možná jo, čověče. Možná jo. A jak mám dupe králík? Dupe králík. Právě, že moc nedupe. Pořád jen sedí, občas mrkne. Jo, já jsem zastřelil toho slona. Kolik mu je? Včera oslavil 60. Tak všechno nejlepší. A to máte všechnu havěť takhle starou? Ne, to ne. Víte něco o zmizení hostinskýho Jana Kostřába? Já to nebyl. A kdo říká? Všechno zapřu, ani jsem ho neznal. Vážně, měl jsem dojem, že jsem vás s ním nedávno viděl. Říkal jste mu strýčku. To byl asi bratr, lidi si nás pletou. A? Tak to je jiná. A? Docela bych si i koupil nějakýho mazlíčka. Ale my máme totiž... Jaký ale? Něco se vám nezdá? Řezník je o dva bloky dál. Nejsem blbej, to snad vidím. A co byste si teda představoval? Od jakživa jsem chtěl mít želvu, nebo chtěl bych si koupit psa. Jako jo, no, prostě to se tak stane, víš co, slon a najednou není slon. Tak jako občas dělou takovýhle věci, já za to nemůžu, on umřel na věk. Nebo na takový ty věci, na který sloni umírají. Od jak živa jsem chtěl mít želvu, nemáte nějakou? Bohužel mám, doufám, že jste charakter a dáte jí aspoň náskok. Co to zas melete? Já vás asi zabřu. No nic, jednou to přijít muselo, takže... Dost! Dejte mi tu želvu a mlčte. Bude to 200. Nice, mám želvu, dáme jí toho psa. Docela bych si i co by...
Chtěl bych si koupit psa. Mějte slitování, je to ještě štěně. Řekl jsem, že chci to. Vemte si mě. Toho psa. Tak dobře, co stojí 300. Já teda nevím, k čemu mi budou, ale hrozně je chci. A krmení neprodáváte? Nic, co by vám chutnalo, snad jen... Možná si připadáte vtipnej, ale opravdu bych vám radil spolupracovat, nebo to tu všechno půjde do salámu. Omlouvám se, ale pro jaké zvíře, že jste chtěl to krmivo? Jo, tak máme psa? Krmivo pro psy. To bude za 30. Super. A krmení? Pro jaký? Tak vykoupíme asi zase všechno, očividně máme neomezený prachy. To bude za 25. A krmivo pro kočky je levnější než krmivo pro psy, ty vole. A krmení neprodává? Pro jaký zvířátko? Dejte mi krmivo pro rybičky. Obávám se, že jsem právě prodal poslední krabičku. Komu? To už může být jedno, nasaďte mi želízka. Mlčte. Tak komu jste to prodal? Nějakému pánovi. Jak vypadal? Normálně. Ne. Asi jako já? Ne, normálně. Nějaké zvláštní znamení? Vlastně ano, tuším, že na jedné noze měl kbelík s betonem. Cože? Kbelík s betonem. Kam šel? To bohužel nevím. Okej. Víc už z ní asi nedostanem. Pixly. A nevím, kolik stojí žrádlo pro psy. Tady asi tak nic dalšího už nenajdem, tak jdeme dál. Tak, před hospodou, tam se to stalo, ne? Mohli byste na slovíčko? To je pravda, Vojto, no. Co pak máte na srdci, matko? Děkuju za resap, dá, jo. Tak teda, co máte na jazyku? Už nic. Tak ven s tím. Ježišmarja, to si mám strčit prst do krku. Vy mi asi nerozumíte. No, mluvíte docela srozumitelně. Tak co vás zajímá? Mě zajímá všechno. Takže tady fízlujete. To je snad vaše práce. Fuj, co si to o mně myslíte? Opravdu to chcete vědět? Jinak děkuju i Spokovi za 35 měsíců, resap dá já teďko 32 měsíců. Toho Spoka předtím, ano, už ti děkuju, ještě ti teď dám hajpíčky, chceš, abys byl spokojený. Čas skočil dopředu 69 minut, to mi je to úplně jasný. Já tam nemám automatický upozornění dá, jo. Já vždycky dávám tak jako v průběhu dne nějaký ten, a jinak tě musí upozornit Twitch, já tam nemám žádnýho bota, který by jako dával echo. A je to jinak na boji stejným hlasem jako Marge Simpsonovou, no. Co dáme? Bude lepší, když zalezete a nebudete mě zdržovat. Tak dobře, já vám to povím. Něco jsem snad řekl. Ale nesmíte se na mě zlobit. Košujte. No vidíte, vy se zlobíte už teď. A co teprve, až vám řeknu, co si o vás myslím. Pane, nejdřív mi slibte, že se nebudete zlobit. Ženská jedna bláznivá, neštvete mě. To bylo od vás velmi hrubé. Víte, co si o vás myslím? Ticho. Vy nejste normální. Málem jste mě trefil. Víte, co si o vás? Řekl jsem ticho. Jo, Lorine. Lidičko, on zešílel. Chce mě zabít. Výborně, takže babku jsme zalezli. Jdem přečíst letáky. Petice plus 20 podpisů k libovolnému použití. Plus 20 podpisů k libovolnému použití, dobře no. Že mě tak napadá, tady někdy by měli zapnout titulky. Tady. Pozor, zaběhl se mi pes.
Je to doga a umí hrozně rychle utíkat. Pokud byste s ní, nedej bože, přišli do kontaktu, předstírejte, že vás nevidí. Ty joky tady jsou úplně naprosto debilní. A jakože úplně mega debilní. Občané, hospoda byla z důvodu vyšetřování dočasně uzavřena. Sami se zasadíme veškerou svou silou a intelektem o její opětovné otevření. Policie. Wow. Oh my god. Tak, u samošky. Jo, tak ale to je, ty ksichty těch prodavaček v těch samoškách se úplně jako nezměnily upřímně. To je dost podobný. Prosím. Dobrý den, máte? Nemáme. Sakra, to je obsluha, jak víte, co potřebuju? Hádám, buď to máme, nebo nemáme, je to 50-50, že uhodnu. Tak jinak, co máte? Nic moc, brzo to tu budem likvidovat. No tak zkuste aspoň něco vyjmenovat, třeba si vyberu. Takže je tu sada prošlých mídel, nějaké zcvrklé ovoce, krabice arménských žvejkaček, rejže osmá jakost, série nepálských ořezávátek, krabice pracího prášku a spousta dalších zbytečností. No, vidíte. A pak, že nic nemáte. OK. Abych bral ty ořezávátka, dobře, vezmem si ořezávátko. Vezmu si jedno ořezávátko. 200 korun. To je dost, co? Jo. Ořezávátko za 2 kila. Rád bych si koupil jedno mejdlo. Tam chceš nakupovat. Jasně. Můžu si přičuchnout? To už dávno nevoní. Přesně takový už dlouho scháním. 15 korun. Mejdlo za 15. Ořezávátko za 2 kila. Měl bych zájem o to ovoce. To jste první. Co je to záč? Těžko říct. Hrušky? Výborně. Miluju hrušky v jakýmkoliv stavu. 20 korun. Chtěl bych ty žvejky z dovozu. Je to už poslední balíček. To nevadí, já ho beru. 5 korun. OK, žvejky, arménské žvejkačky za 5 kaček. Říkala jste něco o rejži? Říkala. Já jen, jestli jsem se nepřeslech. že bych si ji koupil, nebo tak? Vzal bych si krabici pracího prášku. 90 korun. Doufám, že mi k něčemu bude. Doufáte zbytečně. Ta krabice je už přes 2 roky prázdná. Jak to? Vím já, asi se vysypal. Chápu. A rovnou vám do pračky. Bylo mi potěšením vás obtěžovat. Bylo mi potěšením vás obtěžovat. Super. Dobře. Teď mám plný inventář bordelu. To mi připomíná trošku jako Vovko. Tady jinak asi už nic není. OK, jedem dál. A tím pádem je jediná další zastávka policejní stanice. Ten satelit, dalekohled. Portrét ženy úředníka. OK. Sakra, jde to stuha. OK. Brítro. Dobrý den, máte přání? Čau, sajsláku. Hele, nehraju. A mě ty Warhammer figurky, ať už klasický
klasický fantasy nebo Age of Sigmar se mi jako líběj a začal jsem i barvit. A to byl ten hlavní důvod, proč jsem se na ten Discord přidal, ale reálně jsem to v životě nehrál. Začal jsem něco málo barvit a tím to skončilo, no. Ale já jsem žil, jak jsem žil v Praze, tak mi tam asi někdo dal nějakou roli Praha na Discordu, co jsem koukal. Jinak akorát kvůli tomu malovat. Ale už jsem dlouho žádný figurky neřešil. No, než 14-letý spammer, OK. Mají tady někde být dokumenty k těm únosům? No ano, ty tu jsou. Tak já si je vemu a hned zase půjdu. Dobře, stačí, když mi ukážete povolení a jsou vaše. Povolení? Jaký povolení? Povolení o oprávnění převzetí materiálu. Co to je za nesmysly? Já jsem nic takovýho nedostal. Pak tady nejste oprávněn. No, to teda jsem. Můžete to nějak dokázat? Tak mi přiveďte náčelníka. Nutno uznat, že jste opravdu skvělý taktik. Proč? Sám dobře víte, že pan náčelník Ištok leží doma s ošklivou tuberou. Tak, to se nestydíte takhle mluvit o jeho choti? Pokrytče. No, vy mi asi nerozumíte. Tubera, tedy tuberkulóza je nemoc. Pan náčelník leží doma nemocný. Je vtipný, za co lidi utrácí. Tak ne, nadarmo se těm figurkám říká plastikovej krek. Mě k tomu přived Bob odsud z chatu. A tak nějak jsem začal barvit nějaký ty starter sety. A ještě mi teda chybí dobarvit ten chaos. Ale chtěl bych postupem času koupit trpaslíky, no. Jako je to drahý, no. Ale rád bych koupil trpaslíky časem. Je tu snad ještě někdo jiný, kdo se o ty papíry zajímá? Ano, zhruba před hodinou tu byly dvě děti, které sbírali starý papír. Neměli povolení, tak jsem je vykázal. No, to snad nemyslíte vážně. Chcete mě porovnávat s nějakýma bezkrkejma zrůdičkama? Bezkrkejma zrůdičkama. To povolení? No, nemám, ale je možný, že mezi těma dokumentama. Myslíte, že by povolení o převzetí dokumentů někdo dával mezi dokumenty? Vy myslíte, že to není možný? Mluvíte vážně nebo si děláte srandu? Proč mi sakra pořád odpovídáte otázkou? Já že vám odpovídám otázkou? No teď už ne, ale předtím pořád. Mimochodem, víte, že když mluvíte, tak se vám hejbe nos? No, je, no opravdu, no, toho jsem si předtím nikdy nevšimnul, to je zvláštní. Cože jste to chtěl? Byla o mě zmínka v televizi. A vyplývá z toho něco, nebo si jenom chlubíte? Kdybyste se včera díval na televizi, tak byste věděl, že jsem to skutečně já, komu ty dokumenty patří. Vy jste byl v televizi? No, vlastně jenom moje fotka, ale na tom nesejde. Tak dáte mi ty papíry, nebo ne? No, když tvrdíte, že to bylo v televizi, tak tedy přimouřím obě oči a vzhledem k tomu, že o ty dokumenty jevíte takový zájem, tak bych raději vyčkal, až mi přinesete to potvrzení. OK. Marč. Jo, no, jako mě to celkem baví barvit, a teda neumím, já jsem chtěl i to barvení streamovat, ale byl jsem extrémně línej, si zatím, nebo takhle, ještě nebyly pořádně prachy navíc, abych si koupil druhou kameru. Když jsem jí měl, tak jsem byl extrémně línej to nastavovat, takže je to časem v plánu a hrozně to neumím, hrozně mi to barvení nejde a hrozně toho nadávám, takže, ale třeba se časem k tomu taky dostanem. Smím si od vás zavolat? Bohužel to není možné. Tohle je služební aparát a je proto určen výhradně ke služebním účelu. Teď jsem ve službě. Opravdu, nejde to. Náhodou by se to rozbilo a pak by to bylo na mě. Proč by se to hned mělo rozbíjet? Protože váš kolega to předevčírem rozbil. Takže předevčírem to ještě služební aparát nebyl? Byl. No a jak to, že si z něj teda mohl můj kolega zavolat? Protože, no vidíte, na to jsem nesmyslel. Jste v koncích, co?
Vlastně ano. Tak můžu si zavolat? Ne. Jinak Sajsláku děkuju za follow. Koukali jsme dál před streamem follow, tak děkuju. A čau. Hele, jo no. Jsem taky z toho nadšený, že se to povedlo rozchodit. Našeho špachtlí. No a když jsem barvil ty první figurky, tak jsem z toho byl úplně v hajzlu, jo. Máme to dneska ale hezky, že jo? Jen ten vítr, kdyby nefoukal. Včera byla větší zima. No jo, ale hlásili, že přijde teplá fronta. No, to oni si toho vždycky navymýšlej. Včera se sem blížil takovej velký mrak, ale na poslední chvíli se stočil. No jo, už to vypadalo, že sprchne. Člověk, aby sebou pořád nosil deštník, co? Už to počasí taky nestojí za nic, že jo? Černému oče, já dej na to bílou tečku, lol. Už musím jít. Dobře. Tohle nepůjde, ale tady šlo... Tady si pamatuju, že se muselo něco udělat s telefonem. Odpojit. To je vončo. Já teda doufám, že... A nepamatuju si to už, ale že v Poldově není takový to, že se můžete zaseknout. Mohl byste mě prosím s náčelníkem spojit? Pokusím se, ale nic neslibuji. Vypadá to, že aparát je rozbitý. To je zvláštní, před chvíli to ještě fungovalo. Já děkuju, Sajsláku, děkuju. A myslím si, že bych byl best streamer ever, ale... A jinak, kdo barví figurky nebo farmil, ačkoliv nejsem si jistý, jestli i Warhammer, tak byl Krafák. Ten hodně barvil něco, co si 3D printil. Od vás zavolat? Bohužel to není možné. Tohle je služební aparát a je... Už musím jít. Dobře. Musíme zase zapojit a uvidíme. A já hrozně, mě se hlavně hrozně klepou ruce, já to mám dědičný, hrozně se mi klepou ruce. Já vám to spravil. Klidně si to vyzkoušejte. Skutečně? Čím to bylo? Něco s odporem? Jo, jasně. Byl tam nepřiměřený odpor. Smím si od vás zavolat? Ale jistě, poslušte si. Jestli bylo potřeba obsat to číslo. 78701. Pak bylo potřeba zavolat na ten telefon. Všim. To jim to líbilo. No jasně. Tak se dej panáka, tak ten přes ustálí. No právě že ne, on to řešil táta, řešil jsem to i já, byli jsme s tím na nějakých vyšetřeních a prostě nikdo na nic nepřišel, to prostě neví, čím to je. V redakci? Tady se otevřela nějaká redakce. Auto. Mercedes. Já se na to... Nedaleko Lupan bylo nedávno nejen spatřeno, ale... Dokonce i vyfotografováno UFO obřích rozměrů. Více se snad dovíte v některém z našich příštích vydání. Čau, Koneáši, ahoj. Krásný. Já se na to podívám na ten Discord potom, no, po streamu. Ono, tohle to nemá úplně rádo, když se alt-tabuje. Potřebujete něco? No... Tak čus. To můžeš asi na dvou místech zaseknout. No to snad ne. To nemáte nic jiného na práci? Třeba chytat... Tak se měj, čau, díky, se stavil. ...invalidní vozíky, nebo co to vlastně děláte? OK, Dave, tak to je blbý. Nevíte, náhodou... Nevím. Nemohl byste jen... Nemohl.
Potřebuju... Jasný, chápu. Ale díky. Taky všichni to? Takový všichni příjemný, co? Nazdar. No, koho to nevidím? Snad to není náš velký šerif. Oj. Ale to snad. Hele, je to pravda, že teď vyšetřuješ ten únos? Udělal bych s tebou interview. Teď nemám čas. Interview? A já snad jo. Nevím, kde mi hlava stojí. Blíží se u závěrka, ale že seš to ty, na tebe si čas udělám. Tak povídej, povídej, co mi neseš? Nevíš o něčem, co by se mi mohlo hodit? Co třeba? Skupina železničářů demonstruje proti nesmyslnému zabíjení slonů a vyhrožuje stávkou. To ne. Pak tu máme nějaký UFO, další útoky letajících talízů na bezbrané kasárny. Bezbrané kasárny. Potřebuji nějaký skutečný informace. No, už je tu nějaký průzkum veřejného mínění na téma průzkumy veřejného mínění. Víc nic? Nic, sorry, ale slibuju, že do večera ještě něco vymyslím. OK. Přinesem ti novej námět do Za toho slona nemůžu. No tak, tak se pochlup. Už vidím ten titulek. Manžel rozřezal na kousky svoji ženu a pak jí dal sežrat jejímu psovi. Co tomu říkáš? No, rozhodně lepší než minule, ale pořád je v tom málo krve. Navíc drobný rodiny šervátky už nikoho nezajímají. Teď frčí teroristický útoky. Tak já to ještě zkusím vybrousit. Drobný rodinný šarvátky, ty vole. OK. Jinak ano, ten Magikarp Head už se počítá mezi klobouky, samozřejmě. Ale donate goal na tvůj pich fakt neudělám, sorry. Potřeboval bych něco otisknout. Zase? A co by to mělo být tentokrát? Inzerát reklama. Inzerát. Vážně? A co chceš inzerovat? Víš, scháním adresu jedné softwarové firmičky, jmenuje se... Podívej se, Pankráci, s takovýma kravinama se obrat na mý zaměstnance a nezdružuj mě od práce. Rád bych si... OK. Bezbrané kasárna jsou reálné věc. U nás v Lipníku jsou kasárna logistiky. Asi 700 řidičů tu čeká, co bude potřeba někam zavést. OK, fajn. Beru zpět. Čau, Donanku, ahoj. To je skoro Langaga, no. To je podle něj dělaný. Zeptám se Fatyho, on to pochopí, on je humánní, ne, tak vím, roš, je, jo. Přijdu hodně štěstí s cestou do Indonésie. Jak se něco dělalo s tím sousedem, ty vole, já nevím, jestli na něj mělo nějak dozvonit, nebo... Počkej. Baterku, že bych uškrábal, to asi ne. Nůž, krmivo, želva, vlasy, tušková baterie, ořezávátko. Co má vrazit sirka nebo něco takovýho, ty vole? Rozbíj dveře želvou. Tak řekni, hele, já potřebuju radu v podstatě furt. Sirky. Vrazit mu do zvonku kolíček? Tak to uložíme. Musíme vzít kolíček. To nejde. Sirka do zvonku, chytit za ruku.
Tak dlouho si pamatuju dodnes. A ano, máš pravdu, já jsem někde tam něco se sirkou, ty vole. Jako opravdu klidně raďte, já si nepotřebuji úplný walkthrough, ale klidně raďte, protože čau Kate, protože já už tu hru fakt nepamatuju. A jak se zbytečně nezaseknem na půl dne. Rozbít dveře želvou, to je dobrý nápad. Ocem! Ale, koho pak to nevidím? No tak, vylezte ven. No jasně, úplně bez problému. Tak mi napiš na Discord, Kate, já ti pošlu, jak na to. Je, pan policista, no to je překvapení, takže snad dobrý den. Dobrý, sousedé. A radši zas naschle. Přece vy nechcete. Jsi takový Iverit. Nechtěl jste se mi s něčím svěřit, co? Já si vlastně ani nechtěl povídat, chtěl jsem jen vyndat tu sirku ze zvonku a to už jsem zvládl. Takže naschle. Počkej. Tak znova. Počkej, já ti budu tak dlouho šikanovat těma sirkama, až z tebe vypadne něco kloudného. Proč byl Bůh? Ono to není zase tak těžký rozchodit, mě to trvalo jenom jeden den celý. Asi 4 nebo 5 hodin. No my snad na sebe máme štěstí. Ale kde pak? Za to může zase ta sirka. Sirka ve zvonku, kdo by to udělal? Sirka ve zvonku. Fuj, i hned sepíšeme protokol. To není nutný, nechci vás zdržovat takovou prkotinou. Jaký pak zdržování? O čeho jsme sousedi, že jo? To si to chcete fakt zapisovat? Já budu jen vyslýchat, zapisovat musíte vy. Vidíte, že nemám do čeho? Tak si to musíte holt pamatovat. Přece nebudu dělat všechno sám. Musíme si trochu pomáhat, od čeho jsme sousedi, že jo? Takže začínáme. Jméno pachatele. Cože? Nezdržujte to. Jméno pachatele. Já nevím. S váma se těžko spolupracuje. Někoho jste musel přece vidět. To nepopírám. No tak, ven s tím. Přece tu svině nebudete krej? Já bych to snad radši zapomněl. Nemusíte mít strach, policie vás ochrání. Nejsem si jist. Trochu důvěry. No tak, co to bylo za hajzla? Dobrá, první koho jsem viděl... Jen do něj. Jste byli vy. jo. Takže pachatel neznámý dá... To mi jinak něco podobného se mi stalo, když mi tehdy týpek ukradl telefon a já jsem přesně věděl, kdo to byl, když jsem to byl nahlásit, to mi bylo, nevím, třeba 12-13, tak se zjistilo, že je to syn nějakého okresního náčelníka, takže taky pachatel neznámý, případ odložen, okamžitě hned. Kde máme předmět doličný? To byla tam ta syrka. Byla? Já ji už zahodil. Vy jste na ní máknul? No přece nenechám ten zvonek drnčet, to bych přišel o nervy. Takže kvůli vlastnímu pohodlí jste zahladil stopy pachatele. Už to tak bude. Hlavně, že je ticho. Co se dá dělat? Dál. Máte svědky? A co by měli dosvědčit? Že jsem našel ve zvonku sirku? A co když jste jí tam strčil sám? Aha. Abych se připravil o nervy? Nesmysl. To je jako kdyby někdo tvrdil, že jste ji tam dal vy? Nic mi nemůžete dokázat. Prosím? Totiž zajímavá dedukce. Nechcete se k nám přidat? To by žena nepřežila. Tak jo, no. OK. Jinak já pak hodím na Discord link ke stažení a nějaký krátký návod, jak to rozchodit. Jo? Takže kdo to budete chtít zahrát sami, tak budete mít možnost samozřejmě. Nedoporučuju XP verzi, to je fakt debilní. Tam je nějaký nakoplej zvuk. A jak pak se daří sousedce? Děkuju za obtání, už se zotavuje.
Byl to takový nepříjemný incident. Zejména pro ní. Mohu ji vidět? No to nemyslíte vážně. Nejdřív vy ustřelíte půlku kebule a teď čekáte, že vás bude na větvi, když se přijete na tu druhou půlku podívat. Přeháníte, konec konců mířil jsem na stehno. Jo, vy jste mířil. Můžete mi alespoň vysvětlit, proč jste po ní střílel? Ona vám to neřekla? No, možná, že řekla, ale já ji vůbec nerozumím. Od té doby děsně chuhňá. S půlkou hlavy je to docela výkon. Čekám na to vysvětlení. Není v tom žádná záhada, prostě se mi zdálo, že vás chce někdo vykrást. Tak vám se to prostě jen zdálo. A proto jste vzal pistoli, namířil ji na moji ženu a místo pozdravu jste ji prostě jen odprást. Nehoda. Nehoda. Grát svoj to, gratuluju. Takovej zvonek nadělá rámus, že jo? Tu máte pravdu. Zrovna jsem si říkal, půjdu se zeptat, co to u souseda tak vyzvání. A v tom jste mi vyšel naproti. To jste si špatně vyložil. Šel jsem jen vyndat tu sirku ze zvonku. Už mi začínaly krvácet bubínky. No jo, je to neštěstí mi doma takovejhle drnčák. Ještě, že nemáte telefon, to by byl teprve randál. Proč si myslíte, že nemáme telefon? A máte ho snad? Jistě. Děkuju, killere, čau, děkuju za resub, kámo, děkuju, 8 měsíců s Primem. Zmím si od vás zavolat? Víte, manželka je v poslední době z vaší přítomnosti trošku nervózní. Bylo by lepší, kdybyste se před ní neukazoval. Chápu, ale netrvalo by to dlouho, jenom dva prstíčky. Ne, víte, co bude nejlepší? Já mám ten telefon, vystrčím před dveře a vy mi za to dohlídnete na to, aby nám nikdo nestrkal sirky do zvonku. Platí. S Bohem. Ani ten fety není kamarád. Tak, co to je, jak zavolat na tu stanici, ne? To zase uložím. Just for sicher. To bylo... Poručík Ištok. Já si tě nechám zjistit, ty hajzle. Země blbce dělat nebudeš, to si pamatuj. Já si tě... Ryb soused, no. Já jsem jedničku... kolíček na nos, okej. Okay. Já jsem jedničku jako jedinou dohrál. 7 8 7 0 1. A nevím, jestli nebudu potřebovat i tohle číslo. 5 4 5 9 7 0. Soused. Tak. Nebudu? OK. Vidíte, hned nám to ucejpá rychlejc, ne? Tady je poručík Ištok. Dobrý den, pane. Jak se daří vaši ženě? Dejte si ty keci, Huberté, a poslouchejte. Úplně jsem zapomněl přidat Pankrácovi potvrzení převzetí dokumentů k tomu případu. Takže až se u vás zastaví, tak mu ty lejstra dejte. Rozumím, pane. Dobře. Takže z hůru na policejní stanici, kolíček saved life. Díky za ty rady. A já adventury nehraju hlavně proto, že mi hrozně nejdou, ale říkal jsem si, že tohleto bychom mohli zapařit. Mimochodem ten kurzor je úplně super a já si pamatuju, že tehdy, když jsem byl malý mroš, měl jsem nějaký 98, možná 95, tak jsem hrozně chtěl mít tenhle ten kurzor ve Windows jako samotný kurzor, no. Tohle je těžký jak prase. Ono, spousta tady těch starých adventur je těžká, protože většina těch rozhodnutí nedává moc smysl. Vše se vyjasnilo, ty dokumenty skutečně patří vám. No výborně, už jsem ani nedoufal. Vidíte? Stačilo nechat věcem přirozený průběh a vyřešili se sami. To teda jo.
Tak, OK, máme dokumenty. Fajn. Něco bylo, nebylo? Prvé bude. Dobře, no. Vždyť za námi éra textové krásy. Já jsem právě hrál jedinýho poldu jedničku. Mrkne na ty dokumenty. No, co pak to tu máme? A je, lísteček. Čteček. Jušmejkál, severní 8, Lupany. Lupany? Když to kilo, jaký kilo? Tady nic není, OK. A už jsi bral tu plechovou skříň, ne, to nejde. Nebo nechce mě tam pustit. Do trezoru. Myslím, že nejde otevřít vůbec, ne? Já si právě už nepamatuju. Takže pádně zkusíme jít za svědkem. U svědka. Severní, OK. Dej ty brocky pryč! Zřejmě jste přehlédl mou uniformu, občane. Myslíš, že nechám zastrašit nějakým pochybným týpkem v uniformě, který cíleně usiluje o potlačení mojí společenské pozice? To jednání mladíku je docela v rozporu se základníma humánníma demokratickýma principama téhle země. Co si to dovoluješ, chlape špinavá? Okamžitě vylez! Jak mě to tituluješ? To by si taky dalo považovat jako urážka od veřejného činitele. Takovej zákon neexistuje. To je ale chyba. Už by vás polovina seděla. Tak tohle si teda ale fakt přehnal. To budeš set sakramentsky litovat. Jestli nevylezeš, vyžádám si povolení k domovní prohlídce. Polda 2 a 3 jsou skvělý, měl by si taky zkusit. Možná bychom je zahrát mohli, ale asi s návodem. Respektive otázka, co je pro vás jako zajímavější, jestli s návodem, nebo jestli s nápovědou od chatu. Protože já jsem na ty adventury fakt hrozně marnej. Jakože marnější než na většinu jiných her. Rozmysli si to svý kecání. Těžko by se našel někdo, kdo by identifikoval tělo. Vyhrožuješ mi? Jo. Jedničku poldu jsem dohrál, takže si část pamatuju a druhou část mi tady regí kluci, co si to jako pamatujou, takže je to takovej jako dost návod, no. Jo. Tak podívej, varuju tě, jestli se na mě dopustíš jakýhokoliv násilí, ponese za to plnou odpovědnost a budu se dožadovat svýho práva na náležitý odškodnění. Nemáš šanci. Tady ti nikdo neuvěří ani díku v zádech. Bohužel, máš pravdu. Ale to se mi ani trošku nelíbí. Asi zahájím protestní hladovku. Nevydržíš to ani týden. Týden? Hladovka se drží týden? Bez přestávky. Je to málo? Počítal jsi i snídaně? No jasně. I čaj? Ne, ten ne. A co med? Med už je jídlo. A čaj s medem? Pořád jídlo. Proč? No v tom případě nevydržím do večera. Vlastně už teď bych něco zobnul. Tak vidíš, radši vylez a nech se hezky zatknout. Pěkný pokus, ale jako psycholog by ses neuživil. OK. Zvládnem poradit taky, klidně bez návodu. No OK, tři byl, co si pamatuju, celkem jednoduchý. Ale dobře, můžem se nějak domluvit, že dvojku, trojku taky zahrajem, ačkoliv ne teda hned, ale že ji taky zahrajem, a pokud budete radit, tak s tím asi nemám problém. Nech to ležet. Ty běž pryč, dětku. Tak tobě to ještě nestačilo. Jestli nevylezeš, vyžádám si povolení k domovní prohlídce. Tak si to tu prohledej, ale mám tu trochu binec. Nečekal jsem dneska žádnou návštěvu. Tak ty se mi budeš ještě vysmívat.
Ne, vážně. Ani jsem nestačil vyníst koš? Tak a do. Zavolej popelářů. Víš, co je tohle? Počkej, nech mě hádat. Okamžitě vylez. Dobře, dobře lezu, ale radši s tím jsi někam jinam. Bezstarostní, má to pojistku. To znamená, že když zmáčknu spoušť, nejde zmáčknout pojistka. Hrubý oči? Nebo že by to bylo v obráceně? To je jedno. Shit. Jednal jsem v sebeobraně. Že jo? No nic. Pomalu půjdu. Já jsem zastřelil dětka. Myslím, že zesnulý by si to nepřál. Okej. Okay. Musíme zaťukat na dveře. Ahoj. Kde pak máš páníčka? Co chcete? A kruci. Dobrý den. Tak co chcete? Bydlí tady svědek Šmejkal? Jaký pak je můj starý svědek? Teď většině smrdí v hospodě, dědek jeden plesnivej. No, o to mi právě jde, můžu s ním mluvit? Žádný takový. Určitě vás posílají ty jeho parťáci, abyste ho zase vytáhl do hospody. Parťáci? To je jejich sací komando. Aha, já s ním ale musím mluvit. Vyloučeno, dědek má zaracha. No tak, paní Šmejkalová, buďte rozumná, můžete přece bránit úřednímu výkonu. Říkejte si tomu, jak chcete, ale můj starý schlas tam skončil. Přísahám, že nejsem členem žádného komanda. Řečičky, řečičky! Dědek zůstane pod zámkem, dokud se mu chlast nevypadí z Makovice. S Bohem. Baba. Haló, já jsem policajt. Co? Čau, sajsláku, ahoj. Vítej zpět. Neviděla jste v poslední době něco podezřelého? A víte, že jo? No prosím, já věděl, na koho se obrátit. No, je to tak týden. Sakra. To je paměť. Projelo tady nějaký černý auto. Černý auto, říkáte? No, vidíte. A dál? To je všechno. Všechno? To snad stačí, ne? Černý auto je vždycky podezřelý. Mohl to být klidně pohřebák. A ještě jsem to nedořekla. Tak prosím. Byl to pohřebák. Nemáte ještě nějaký další informace? Spousty. Tak jsem s nima. Předevčírem v noci les támhle přes ten plot chlap. To je divný. Co? Nikdo nám dosud nenahlásil loupež. Jako loupež? V tom baráku naproti přece. Oni je vykradli? Právě že ne. Tak se tam asi loupež nestala. Ale vy jste přece říkala, že tam lezl lupič, ne? To není pravda, já jsem říkala, že tam lez chlap. To je fuk. To teda není. Jak to? Protože ten chlap tam bydlí. To je u něj normální. No a proč mi to teda vyprávíte? Ta jeho za to nikdo nevládí. A to je podezřelý, ne? Tak to je teda opravdu podezřelý. Levou ruku a natáhni prsty. Hele, OK, takže teď asi ty popeláře, ne? Abychom vyvezli popelnici. To je náskenka. Na té stanici. Počkat, tadyhle. Já jsem myslel, že dvouklikem jde urychlit jeho chůze. A to nejde, to dáš v nějakém dalším díle, nebo? A, třetí sleták. Tady to nejde, a OK. Lala and Collective, to jsou ty popeláři. Fax, privát, hotline. 5618? Asi. Bych řek. Mrkneme na nastavení. Ne. Rychlost tady není, ale můžu se nastavit myš pro leváky. To zní spíš jako escort, tak on to je v podstatě escort, že jo? Escort odpadku. Smím si od vás zavolat? Ale jistě, poslušte si. SS escorta. To bylo kolik? 5618. To je ve dvojice. A, ah, okej, okay, okej. Okay.
Já jsem si říkal, že jsem to někde viděl. Jak prosíme zavěste? Jaký byly ty další čísla? VR, personal office, pax, privát, zkusíme teda 3, 4, 2. A co já ty vůbec píšu, co to je? Jo, nějaká účtenka. A 6, 8, 1, 3, 2, 4, 5, 7. A na fax asi nedovoláme úplně. Dobře, ve dvojce, jedný se to nejde, no, to prostě chodíme pomaličku. V klidu, v čilu. Ale jistě, poslušte si. 3, 4, 2. Bude to ten fax. Volané číslo neexistuje. Dobře. Smím si od vás zavolat? Ale jistě, poslušte si. 6, 8, 1, 3, 2. 4, 5, 7. A uvidíme. Jak tohle je to ono? No, jak bych to jen... Víte, mám tip na jednu popelnici. Tip na jednu popelnici? Ale jste se dovolal na špatnou linku, vy popleto. Moment, hned vás přepojím. Dobrý den. Popelářský koncern Lála a Kolektiv je tu pro vás. Tak co máte na srdci? Ale vždyť jsem s váma před chvilkou mluvil. Ano, jenže to jsem byla na jiné lince. Aha. Tak co máte na srdci? No, teď jsem vám to před chvilkou řekl. Ano, ale to jsem byla na jiné. Aha, no, měl bych pro vás tip na jednu popelnici. Je plná, prázdná nebo děravá? Přeplněná k prasknutí. To nic, s tím už si nějak poradíme. Jaká je to ulice? Ty vole. Jaká je to ulice? Severní to byla? Hálková? Severní, dobře. Severní. Dobře, dobře. A těšíme se na další spolupráci. Naschledanou. Naschle. Super, super, děkuju. Děkuju, děkuju. Ale točíš na hlas nebudu. Protože prostě trpaslíci jsou nejlepší, co si budeme povídat. Je tam ještě něco někde? Leták 2? Nějaký leták 1? Asi ne, co? OK, tak jdem tam zkusit zajít asi. Tam se musí nějak... Nějak něco, že jo? Nějak se musíme dostat přímo do toho pokoje. Flaška, krabice. Ale tak jedna a dva musíš přečíst. No jednička tam zatím není. To jsem koukal. Severní, Karadron. Karadron jsou nejlepší. Karadron Overlords. To mi hrozně líbí. To jsou ty steampunkový, ne? Mám pocit. Tyhle do Zverimexu?
nebo samoška? Co mám u sebe? Co tady je? Krabice, nějaká prázdná lahev, vizitka svědka, papíry, ořezávátko, spousta žrádla, pes a želva. Hodit mu do okna želvu, aby vylez, to asi ne, ne. Tam se nějak dělá něco s nějakou cihlou, ne? Nebo něco takovýho. Čekej. Ty vole. Ty věci ani nepoužiješ, OK. Postky do krabice nebo něco takovýho? Pohádku si pak můžeme přečíst, to je super. Počkej, já už možná vím, ty vole. Možná vím. Šňůra. A hlavně mi chybí Fogl, počkej, šňůra je tady někde. No jasně. Šňůra je tady, čau, nano, ahoj, vítej. Šňůru máme a pak myslím byl potřeba nějaký Fogl, ne? Že mu to donese do toho okna nebo něco takovýho. Docela bych si i koupil nějaký... Hamba, čtvrdý housce. Chtěl bych si koupit toho orla. Ale no. To je vzácný druh poštovního orla a navíc má prý tuhé maso. Nic mu neudělám. Jen mi ho prostě vyměňte za tyhle peníze. A navíc je to maso velmi, velmi hořké. Toho orla. A ta spousta peří, panečku, kam se hrabe polštář? Ticho. Tak dobrá, stojí 12 tisíc. Cože? Teď je na cenovce 1200? No to víte, daně. Jaký daně, chlape? To jste si teď vymyslel? Nevymyslel. Vymyslel? Nevymyslel? Vymyslel? Nevymyslel? Vymyslel? Nevymyslel? Nevymyslel? Vymyslel? Dostal jsem vás. Já věděl, že tam je tenhle ten čuk. Jo, jo. Ne, ne. Jo, jo. Ne, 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 ne. Tak dobrá. Nechte si ho. A mě dejte těch 12 tisíc. Vždyť jste mi žádné peníze nedal. Máte pravdu, ale vrátil jsem vám toho orla. Ale za toho orla jste taky neplatil. A proč bych měl platit za zvíře, který jsem si nekoupil? No, klidně si mě prohledejte. Vidíte snad nějakýho ptáka? Dobrá, vzdávám to. Dejte mi těch 1200 a vemte si to nebohé zvíře. Tak se mi to líbí. Jako, už jsem utratil asi 4, tyjo. Jen tak jako... Strašně drahý, já vím, že jsou drahý, no. No počkej, a teď se to musí nějak... A... Počkej, teď se tam do té krabice dají nějak ty kostky, nebo něco takovýho, ne? Božíme. Zkusíme. Já, utrčáku, ahoj, vítej zpátky. No, dal jsem tam dlaživní kostky a převázal jsem to šňůrkou. A nejde mi na to dát ten Fogl. Je tu vizitku? Počkej. Svědka. Dobře, a teď tam dáme toho Fogla. Oh, yes. To vizitka by mě, to bych se nespomněl už upřímně. Vyšplhat za svědkem. A jdem na to. Tak
takový dědek s bábovkou. Já bych si dal bábovku. Můžu mu sebrat hůl. Nice, máme hůl. Tady je vysavač. Tady má rybu. Normální akvárko. Normální akvárko. Tady je bloček. Dveře, hlavně aby nás nepřistihla bába, tyjo. Brejde. Okej, okay. Už to sajsláku. Zatím čau. Mohl bych vám položit několik otázek? Ptal jsem se, jestli bych se vás mohl na něco zeptat. Cože? Co to? Co si to povídal? Ježišmarja, no on je snad hluchej. On je hluchej, dědek. Jak vy, či slyšíte mě, čete? Všechno v pohodě? Funguje stream? Takže mi tady píše takový zvláštnosti. Haló. Dobrý, dědo, díky. Slyšíte mě? Tak zas vypadla Twitch API. Jej. Nerozumím. No, to je konec. Dobře. Zkusím, jestli umí odezírat. Máš to marný, já neslyším ani tuk. Někam mi zapadlo to naslouchátko. Nemá to cenu, je hluché jako pařez. Někam mu zapadlo naslouchátko. A jediný, co je tady interaktivní, tak je to akvárko. Jenom ta ryba je taková divná. V rohu se krčí malinké naslouchátko. Tady. Kousla tě, chlapče, kousla, že jo? Já to viděl. Nesmíš se divit, už dlouho nedostala nažrát. Chudá kadelka. Já jinak bys to věděl. Pochop, Krimimo přijde na strašný peníze. Dobře, a dáme jí žrádlo pro kočky, zkusíme to. To nejde. On říkal, že to poslední krmivo někomu prodal ten týpek. Čau, ahoj, sejsláku. Kamušky z Verimax? Most? Vždycky most? Týpek. Nepřibližujte se, prosím, ne. Nepřibližujte se, nebo fakt skočím. Bez legrace, já to fakt udělám. Já to fakt udělám. Nejdu nevhod. Nepokoušejte se mě zachránit, nebo doopravdy skočím. A nebude se vám s tím kýblem špatně skákat? Varuju vás. Nepřemlouvejte mě. No tak teda už skočte. No a co, když se mi zrovna teď nechce? Ale, pán dostal strach. Víte co? Jděte si po svých. A když ne? No tak, co k sakru chcete? Je psycholog. Nepřipadá vám jako faux pas zkoušet se tu zabít? Nepřipadá vám to... Dobře, budu to pamatovat. Zkoušet se tu zabít? Proč myslíte? Vždyť je tu sotva pokotníky. Jak to můžete vědět? Prostě to vím. No vždyť ani není vidět na dno. No právě. Úplně promarněná sebevražda. Co tím sledujete? Nemáte strach z ryb? Tak s tím jsem naštěstí počítal. Mám totiž krmivo pro ryby. Aha. Pro masožraví. No vidíte, to mě nenapadlo. Nechcete mi vysvětlit, jaký význam má ten kbelík na vaší noze? Zkuste si chvilku povzbudit svůj policejní mozeček a řekněte mi, co mě asi tak udrží pod vodou. Dám se podat. No přece tenhle kbelík, ty hlupáku!
To je pravda, no. Co ty jinak? Už jsi zdravý, všechno v pohodě? Říkáš, byl nějak ve špitálech? Aha, tak to vy jste jistě fanda do reinkarnace, že jo? Ani ne, to je na mě moc složitý. Podle mě je člověk zkrátka mrtvej a o toho. A vám by se nelíbilo narodit se znovu třeba jako veverka? Proč zrovna veverka? No a proč ne? To já bych byl radši kanárek. Proč kanárek? Docela mi to vyhovuje. Třeba budete mít při losování štěstí. Snad jo. Já zkrátka tvrdím, že dneska frčí upalování. Myslíte? No jistě. To potom v plamenech zařvete na celou ulici a všichni o vás vědí. Opravdu? To je zaručený. Že bych to přece jen zkusil? No, to je slovo chlapa. Ukažte, dejte sem to krmivo. Tak dobře. Těšilo mě. Přeju hodně štěstí při dalších pokusech. To je... Špitáleř bytov dneska, okej. A přeju hodně štěstí při dalších pokusech, víš co? Já nevím, já bejt sebevrah a tohle mi říct policajt, tak asi jako už to dál neskouším, když si řeknu jako... Ano, tak nic. Čtyři minuty. Já si myslím, že dneska už do toho nepůjdem, Langago. Jako nežere nebo co? Kámo. No. Chudá kabelka, taková přítulná piraňa to byla. A žena, jo? Ta jí měla tolik ráda. Ta z toho snad dostala infarkt. Díky, hochu. Dobrá práce. Okej. Okay. Jsme mu zabili piraňu a... mu nám děkuje, to je ideál. Dva dny jsem nemohl nic jíst, jít ani si zakouřit. Tak to nic moc. No ne, to je překvapení. Kde to bylo? U vaší rybičky. U Adélky. Čemu ho chudák nebožka potřebovala? Chudák nebožka. Možná měla v uších vodu. Takže už slyšíte? Jako ryb. Rád bych se vás teda zeptal na pár věcí. No to víš, že jo, jen se ptej. Prej jste svědek únosů Jana Kostřába a jeho sestry Marie. Bohužel jo. Proč bohužel? Protože mi sem furt lezou v oknem, jo, nějaký lidi s dotěrnýma otázkama. Jak jsi se sem vůbec dostal ty? Dveřma přece. Ona tě moje, jak žena pustila. Vidíš, no, zvláštní. Spousta lidí se s ní nerozumí. Naopak, je to velmi milá dáma. No jo, no. Takže přece jenom oknem. Tak smím se... Není blbej dědek. No to víš, že jo. Kdy vůbec došlo k únosu? To je mi otázka. Jak to mám, prosím tě, vědět? Třeba v tu chvíli, já nevím, odbíjeli hodiny nebo tak něco. A víš ty, kluku, že máš pravdu, kluku? Prohodil jsem s hostinským pár slov, jo? Vydal jsem se zase domů a najednou slyším dva výkřiky a přesně v tu chvíli začaly odbíjet hodiny. To je skvělý. A kolik bylo? No jak to mám vědět? Já vzal noj na ramena, mazal pryč.
Tak to vám teda pěkně děkuju. Super svědek tohle. Kde jste byl v době únosu? No, přece na to, na místě činu. Ha, teď jste se teda podřek. Podřekl? Jak to? Prozradil jste se jako malej kluk. Cože? Vyklopil jste mi do očí, že jste byl u únosu. Ha, případ je uzavřen. Ha, hoj, musím si dát kafe. Ale hochu zlatá, já jsem přece... Máte právo nevypovídat. Vždyť já jsem přece... Cokoliv řeknete, může být u soudu použito proti vám. Povídám, vždyť já jsem přece svědek. Proto jsem byl na místě činu. Já jsem přece svědek. Sorry, já zapomněl. To je tak hrozně govný policajt tohle. Mohl byste mi teda popsat, jak ten únosce vypadal? Ne. Počkejte, jak to, že ne? Podívej se, ty kluku, ušata. Já nechci, aby si na mě za to pak někdo došlápnul. I když to tak nevypadá, ale už nejsem žádný mladík. Bez starostí, přes vaši ženu se nedostane. Kdepak? Tohle ti prostě neřeknu. Chcete mařit vyšetřování? To ne. Prostě ti to hochu neřeknu, no. Co kdybych slušně poprosil? Slušně poprosil? Ne. Zatýkám vás. Lapče nešťastná. Co tě to popadlo? Nedá se nic dělat, nechcete spolupracovat. Myslím, že nemáš šťastný den, hochu. Právě jsem totiž na všechno zapomněl. Počkejte, jak to myslíte, zapomněl? Zapomněl? Zapomněl. Zapomněl? A to si jako už nevzpomenete? Ne. Okej. Neexistuje něco, co by vám vrátilo paměť? Ne, no, vlastně jo. Víš, teď když mám to domácí vězení, nesmím si skočit ani na skleničku piva. Dobře, dobře, ale s vaší ženou není rozumná řeč. Ty do toho neplén. Stačí, když mi přineseš jen jednu lahvinku. Teď je hospoda zavřená. Jednu, povídám jedinou lahvinku. A kde jí mám vzít? Ach, vidíš, už zase cítím, jak mi pomalu selhává paměť. Dobře, už běžím. Já si nemůžu pomoct, mě tohle to hrozně připomíná tu scénu s bláznivý střely, myslím, kdy, že jo, nespomeneš si, tady je dvacka. Jo, teď si trošku vzpomínám, proč by se to chtěl vědět. Tak mi nějak vypadla paměť a nepomůže vám dvacka. Kurná scéna, mokrát celý ten film je super. Tak, a my teď potřebujeme nějak dostat pivo. To znamená buď sámoška nebo hospoda. Je to Rigiku za resap, 28 měsíců, kámo, díky. Kde pak? Sámoška ne, ale tady mají lahve. Tak další líst, okej. Tak jdeme na to. Leták 2. Ale leták 1 je tady. Pozor, pozor. V Lupanech je otevřeno nové cvičiště. Takže pes. Aha, ono se to otevírá takhle blbě. Tady je heroin. Dobře, a vodíčka.
A sice nevím, na co mi bude, ale je to super. Ono se to otvírá takhle blbě. Pá lednice, ty vole. Ach jo. Dobře, takže na cvičák. A tady. S vojákem. Zvedněte tu závoru na moment, potřebuju projít. Toto je vojenské cvičiště. Civilistům a jiným nepovolaným osobám vstup zakázán. Neptal jsem se, co to je. Nebo vy jste něco zaslech? Já totiž ne. Ale mám příkaz, abych to každému řekl. Tak dobrá. Teď už jsem si to vyslech, tak tu závoru zvedněte. To tedy myslím, že nemůžu. Jak to zase? Mám totiž další příkaz splnit zde nařízení příkazu 1. Pane jo, máte ještě jiný příkazy? Už jen příkaz číslo 3. Co je to? Dobrou sejsláku, dobrou. Když neutíkat, tak mám střílet. Kriste pane. Co kdyby tady někdo utíkal plyn? Kdyby tady někde utíkal plyn. Střílet. Jen tak? Jen tak. Teď konečně chápu, proč je tolik vtipů na vojáky. Dovoluji si upozornit, že mnohem víc jich je na policisty. Skutečně? Teda já jsem v životě žádnej neslyšel. Co třeba tenhle? No nic moc. To znám teda o vojákách lepší. To nechápu. Jestli chcete, tak vám ten vtip vysvětlím. Já ho chci slyšet. Takže, bylo to takhle. Už to chápete. Já vás teď neposlouchal. Mě zarazila ta tma. Tak dobře, ještě jednou. Ty vole. No jo, teď jsem si toho všimnul taky. Co to bylo? Nevím, mě to překvapilo už prvé. Že by mrak. Těžko. Tak už konečně zvedněte tu závoru. Vážně nemůžu, co kdyby mě někdo viděl? Asi ne, no. Myslíte, že by to hned běžel nahlásit? No to si pište, že by to běžel nahlásit. Ten by pelášil. Tak vidíte, a co říká příkaz číslo 3? Když někdo začne utíkat, mám... No, vidíte, to mě nenapadlo. Tak dobře, přemluvil jste mě, ale musíte mi slíbit, že to na mě neřeknete. Čestný policejní, že to nikomu neřeknu. Tak jo, a já vám zase dávám čestný vojenský, že tu závoru zvednu. Tak co čekáte? Čemu se tlemíte? Že jsme si tak pěkně popovídali. Cože? Popovídali? To zní jako kdybyste tu závoru nechtěl zvednout. No ano, zní to tak. Když jste dal čestný vojenský. A vy zase čestný policejní. No nic, aspoň jsem to zkusil. Slibuju, že se to nikdo nedozví. Proč? Máte takovej divnej lesk očí. To jsou slzy. Vy brečíte? Proč? Protože mě nechcete pustit. Ale já to jsem nechtěl. Chcete kapesník? Ne. Tak víte co? Já vám teda potem. Dobře. Dík. Brečel jsem si vchod. A teď... Co? Ne. Naučit pejská port. Mám, že mi ho ten troglodyt zelený nezastřelí. A z pejska se stal pivní stopař. Jo, počkej. Napsa bodíčku. Ale to nejde.
přes minové pole. A teďko musíme do toho, teďko musíme do té hospody, že jo? On tam donese to pivo z toho sklepa. To je ale ostuda. Ježíš, zase tahle pizda. Pro boha. Mluvíte se mnou? Ne, s tím troubou za váma. Ale za mnou nikdo není. No ty říkám, že je to ostuda. Klid, paní, asi jste byla dlouho na sluníčku. Udělala byste dobře, kdybyste na pár let zalezla dovnitř. A kdo by se staral o mé klokany? Zahynuli by beze mě žalem. Pořád lepší zastřelit? Svých klokanů než stovky pošahanejch jako vy, jen tam hezky zalezte. To ví, to takový klokan potřebuje péči. My se vám už o ně postaráme, tak šup šup, zavřít okno a spát. Když myslíte, že to tak bude lepší, ale nezapomeňte, nafukovat třikrát denně. Nafukovat klokana? Kolik pak těch klokanů vlastně máte? No přece 6, jako apoštolů. Nebylo apoštolů 8, nebo něco takovýho? 9? Nebylo jich víc? Ne, 6. 12 dokonce. 6, jako klokanů. Aha, to se dobře pamatuje. Ale teď už honem zavřít okno, nebo vás budou strašit klokani celou noc. Ne, já své klokany neopustím. Vy byste je týral. Jak myslíte? No, ale fakt nejde zastřelit ta pizda? Piu, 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 piu. Nejde. God damn it. Jde? Počkej, tak uložíme pozici. Až později, co? OK. A vypustíme psa do hospody. Tak ne, dobře, tak hodíme flašku a dáme ji do hospody. Ježíš se zradil v pátek, takhle. Vrat vycházenou 12, super, a chci svýho psa? A taha? Čili, když já tam svýho psa, tak nechám umřít. Rip dogo. Byl to hodnej dogo. A poštoval pivo. Dobře, jdem zpátky za svědkem. Rád bych se vás teda zeptal na pár věcí. No to víš, že jo, jen se ptej. Prozatím Počkej, takže mám Gitkovi dát pivo rovnou. Tady máš pivo, Gido. Tak ty jsi nezapomněl, děkuju. Schovám si na potom. Tak ten popis. Vidíš, já úplně zapomněl, tak diktuju. Jak diktuju? Co tím chcete naznačit? No, chtěl jsi přece toho viníka. Já ti ho nadiktuju a ty si ho pak pěkně na to nakreslíš. To nemyslíte vážně? Já neumím kreslit. Bez starosti to zvládneš. Nezvládnu to. No tak to aspoň zkus. A taký zvláštní držení toho notesu. Tak co? Zvládnu? Ne. Jen nepovídej. Určitě se skrytej talent. Až. Kam ho ukázat Gitkovi? Ne. Rád bych se vás... No to ví. Prozatím s Bohem. Já tenhle nákres jako stačí? Mám to nakreslit Gida? Mám tušku. Tak to asi nejde. Tak asi dobrý.
5 let zpátky pokazal študáku maturitu. Jo, no. Jak Betlet se přihlásil. Jej. A dneska už asi úplně nebudem řešit. Nákres máš. OK. Tak. A teď co? Teď hádám, jdem někam. Na policejní stanici, ne? Možná. Oup, OK. Taky dám. Kam dál, ty vole? A... Tady do hospody, ukázal to ty šílený ženský. OK, tak taky ne. Aby byla legrace přece. Co je na hádance tak legračního? No na hádance nic. Já ji nesnáším. Tak sem s ní, až se zasmějeme. Co je to? Kde? Jak to kde? Co jak to? No žádný jak to. Ale jo, přes chvíli jste řekla jak to. Jak to neplatí? A co teda? Co je to? A to platí? No samozřejmě. Dám se podat. To je nějaká magořina. No přece klokan. Klokan je to. Jste blázen. Blázen? S takovým ničemou nestratím už ani slovo. No. Dobře. Jsem teda ne, očividně. Tak já nevím, redakce? Asi jediný, co mi napadá, kdy bylo něco interaktivnějšího. Jednou? Tady kde je Gráclanka, Grác? Ještě na slovíčko. Jasně, ale dělej, nemám o času. Potřeboval bych něco od... Zase? Hrubej nákres pachatele obou únosů. No. Ukáž, dej to sem. Teda, řeknu ti... Ten váš policejní portrétista je pěkný prase. Tohle by klidně sedělo i na mýho psa. Tak otiskneš to nebo ne? Dobře, dobře, ale pochybuju, že se ti na tohle někdo ozve. Díky, zatím se měj. Jasně, ty taky. A když budeš něco potřebovat, zavolej mi na mobil. OK. Dneska už jsem toho natropil až dost. Teď hajdy na kutě. Hajdy na kutě. Pat. To byla noc. Vůbec jsem se nevyspal. Okej. Okej. To je něco novýho? A noviny. A dopis. Když za bábou fukně, OK. Noviny a dopis. Přečíst dopis. To vám, poněvadž toho lotra v novinách jsem poznal. Mám chalopo za lesem a tam mě také nandete. Bodo na vás čakať. Okay. Přibývá mladistvých delikventů. Vymíním své děti, hodící se například jako dekorace do bytu za soudek piva, spěchá. Scháníš práci, chceš být doma a přitom si vydělat peníze, 20 až 50 tisíc. Neváhy kontaktovat naší společnost Herdalite. Neuspokojená zralá žena hledá muže pro hezké chvíle i erotické experimenty. Značka rajcují mě uniformní. Křeťa... Ištoková. To
manželka toho náčelníka, ne? Vyplatím hotově vysokou odměnu každému, kdo podá informace o Sleep Teamu. Herbalife. Současná politika selhává. OK. Takže jdem teda teďko za tou šílenou babkou, jo. Dělám to nerad, teda. Ten bez jak už nežije, jo. Počkej. A před hospodou. Do pytle, došel benzín, co teď? Aha, tak pěšky? Tady je bača. Tak to už je i na mě moc daleko. Aha. Tenkrát v 90. že jo, Herbalife a podobné služby úplně extrémně letěly, že jo. Herbalife a pak takový ten podobný prodej Oriflame. To dělal snad každej. To bylo hrozný. Takže teda za babkou. A babka je před hospodou. Tak tam není. OK. Tak jdem do redakce. Paranoia Express. Už teď jsem z toho všim. Botička? Já mám nasadit botičku? A jo. Co to má znamenat? Zkuste to uhodnout. Zase tolik symboliky v tom není. Vy jste mi nasadil botičku. Bingo! Ale proč? Za používání neokolkovaného benzínu. Za používání neokolkovaného benzínu. V životě jsem o něčem podobným neslyšel. To je nějaká novinka, ne? Ne. Jo. A jak takovej kolek na benzín vypadá? Kdybyste měl okolkovaný, tak bych vám ho ukázal. Co do prdele okolkovaný benzín? Vážně? Jo. Jen tak bez okolku. Samozřejmě. A co vaše auto? Tam by kolek být měl, ne? Zapomeňte na to. Takže můžete mi tu botičku sundat? Ani nápad. Vždyť jsem z vás ještě nic nevyždí... Totiž... Jsem z vás ještě nic nevyždímal? Ach jo. Za co zase? Myslel jsem, že se to vyjasnilo. Za nesprávný parkování. Ale tady je přece vyhrazený parkoviště. Tak se mi to líbí. Většinou ty lidi nemají kouska cti a zapírají jak o život, ale vy, bác ho, stojím na vyhrazeném parkovišti. No, ale to parkoviště vyhrazený pro mě. To by mohl říct každej. Mohl. Můžete to snad nějak dokázat? No jistě. Tak to dokažte. Dobře. Tak. Tak jo. No proto. Takže můžete mi tu botičku sundat? Ani nápad. Za co zase? Za ty neustálý otázky. Otázky? Jaký otázky? Třeba tyhle. Nechápu, o čem to pořád mluvíte. A tyhle. To myslíte vážně? A tyhle. No a? I tyhle. Otázky přece nejsou trestný. Škoda. Vypadalo to nadějně. Tak sundáte mi už tu botičku. Ale co vás nemá, musím vám přece dát pokutu. Za co zase? Za znečišťování města konzumními odpadky. A mám tě ty hajzle. Myslíte ten kelímek? No jasně, a z toho už se, milej pane, nevykroutíte? Za to jsou tvrdý pokuty. Tak já to uklidím. Pozdě, takže... To je ten kelímek. To bude za...
od malý bezvýznamný firmičky. McDonald. Cože? No to je přece moc. 5500. Slitujte se, mám ženu a kupu dětí. 6000. No kdo nasytí hladové krčky? 6600. Manželka mi urazí hlavu. 7000. To už vám rovnou můžu dát všecko, co mám. Dobrý nápad, jsem s tím. A co když vám nedám nic? Zavřete mě, co? Jo. Jo. Udavte se. A klíčky od auta vám nedám. To radši hodím do kanálu. Není zapotřebí. Nemáte číslo na podtahovou službu? Vy... Naschle. S Bohem. Naschle. Jo. Super, vyžímali jsme z ní prachy. 7215 korun. Nice. Kam teď? Galímek si vezmi. Dobře. Nezapomeň kelímek, dobře, mám kelímek. A nezapomeň na okurku. Potřebujeme benzín. Pomohli nějaký nafasovat to, ne? Doma. Shit, to je ten týpek, co jsme ho postřelili. Ha. Jsi duch? Ne. Ale ty jsi vrah. Když ty nejsi duch, tak já nemůžu být vrah. Na policajtáš moc logiky. Na houbelesáka, který se znova narodil, zase moc drzosti. Na co tu vůbec čekáš? Chci tě nahlásit pro pokus o vraždu. Z toho se hravě vykroutím. To by mě zajímalo. Já? Při opůvce jsem zakopl. Zakopl. To je ideální výmluva. Jakýsi balík. No a při pádu mi vystřelila pistole. Ani nevíte, jak se mi ulevilo, když to odnesla jen popelnice. Kdo mohl tušit, že v ní bydlí člověk? Tak co? Já myslím, že to má šťávu. Skvělý, no. Kdybych mohl, tak ti zatleskám. No, tak vidíš, tvoje žaloba by schořela jak papír. Přesto ji podám. Ale proč? Teď ti musí být jasný, že jsi bez šance. Blázne. Opravdu si myslíš, že jsi první policaj, který mě postřelil? Jo. Koukám, že s tebou to bude lehčí, než jsem si myslel. Zdá se, že si věříš. Vystudoval jsem práva. Opravdu? Co jsi teda dělal v té popelnici? Čekal jsem na troubu jako si ty. Z odškodnýho mi vždycky kápne nějaký balík. Je to něco jako právnická brigáda. Právnická brigáda. Jsi si myslel, že v popelnicích žijou bezdomovci? Já nevycházím z úžasu. Ty ses chtěl nechat postřelit? Přesně tak. Můžu ti říct, že jsi byl nejrychlejší pitomec, který po mně kdy vystřelil. To je absurdní, nemůže ti to být. Proč myslíš? Nemáš jediný důkaz. Tak schválně, jestli uhodneš, se pod tou sádrou. Je tady nějaký právník, aby nám tohleto mohl jako vysvětlit, jestli se to opravdu děje? Si právníci takhle hledají brigádu? Ruka? Heureka! Já to uhád. Co jsem vyhrál? Zatím si postoupil do druhého kola. Tak a teď se soustřeď. Co je v té ruce? No, co by to tak mohlo? Ne. Ale ano. To nemůže být pravda. Ale ano. Je v ní ta tvoje kulka. Zbavbedně. Jsi si ji nenechal vydat? Naivo.
přece nesvěřím. Corpus delicti? Pro tebe tedy předně doličný do rukou lapiduchů. Můžu ji vidět? Ani omylem. To bys mi nejdřív musel dostat z té bundy. Žádný problém. Mám dojem, že bych ji taky mohl potřebovat. OK. Přece bys nepoužil násilí. Ale proč ne? Určitě se na to těšíš. No zrubnou oči vždycky. To ne. Druhý útok nebyl v plánu. Neboj, já tě nesklamu. Bundu dolů. Ovládej se. Bundu dolů. Mám ti pomoct? Pomoc! Já ti dám kulku. Ale ta bunda se hodí. Spravedlnosti bylo učiněno zadost. OK, mám hustou bundu a můžu sebrat flašku. To je taky cool. Fajn, co dál? K Bačovi nemůžu. U Ištoku. Rozhledem k Ištoku. Páni, to byla dálka. Balon tam vzadu? Hustý. Slítím na útěku. Ištokovi. Zazvonit. Dobrý den, pan Kráci. Jak to? Jo, tady je vlastně Lara. Mé jméno. Manžel o tobě často mluví. Ty jdeš asi za ním, že ano? Ne, já jdu za váma na ten inzerát. To je od tebe sice moc hezké, ale na schůzky se chodí jinak. OK. A jak se chodí na schůzky? Pojď si bundu. Tak jo. Ne, to nejde. A tu druhou? Taky ne. Pak ještě vleze diskriminaci. Lol. Murika. Počkej, jak zkusíme teda flašku nalejt do auta, jo? Tak to třeba vymyslíme potom. Když teda uložíme. To nejde. To nejde. Tam už se, aha. Páni, to byla dálka. No počkej, tady je ten týpek. Má benzín. No tak. Dej sem týpku, mám nabito. Cože? Vy jste ještě naživu? Jak vidíte, tak jo. No, to je holt smůla. Já to chápu. Radši jděte pryč, nebo na vás přeskočí plaven. Jaký vlastně máte důvod k sebevraždě? To je na dlouhé vyprávění. Škoda. To mě ani nebudete přemlouvat. Ne. Vás vůbec nezajímá, proč zemřu? Vlastně ani ne. Všechno tu začalo v dětství. Podívejte se, to je vaše věc. Já dělám jen svou práci. Nepřeháníte to s tím benzínem? Čím víc, tím líp. A není plný kanistr přeci jen trochu přepich? Bude ze mě palečnej ohňostroj. Já bych nerad, aby od vás chytili okolní domy. Slibuju, že nic nezapálím. Jak to můžete vědět? Dám si pozor. No to nestačí. Tak co s tím uděláme? Možná, kdybyste to zkusil z láhví lihu. Pochopení a přivřel obě oči. Jenže jde teď onem sehnat lahev lihu. No, náhodou bych tu i nějakou podobnou měl. Výborně, tak honem sem s ní. Tamhle už se to zase mračí. Za ten kanistr. Dobře, z ruky do ruky. Máte moje požehnání. Do smrti vám to nezapomenu. Tak si to užijte a hlavně mi tu nenadělejte moc velký svinčik. A stavte se na pohřbu, kdybyste měl cestu kolem.
takhle. Myslím, že toho týpka už úplně neuvidím, no. A... potoka. Páni, to byla dálka. Tak a kanistr benzínu nalej do auta. Takhle se jinak šetří paměť, jo? Narvat půlku scény mimo auto. Teda mimo záběr. Tam nalil, nebo? Tak, super. A můžem za bačou. Zámek, vlez do kurníku, umpa. Kape? No to je blbost. Pumpy přece nekapou. Já nevím, kapou pumpy. Máte někdo pumpu, abyste to mohli potvrdit. Jauweis, ty seš mi nějakej divokej. Ty taky vcípneš. Počkej, pojď sem. Dobře, tak ne. Tak jdem za bačou. Takhle fyzika nefunguje, já jsem si říkal. Takový trpaslík s dvěma sekerama, valašky, hrnec s mlékem, kamna, slepice, dubová skříň, pes, svíčka, postel a slivovice, samozřejmě. Spousta slivovice. Dobrý den. Tož dobrý. Ťukal jsem, ale nikdo neotvíral. Už to tak bude. A tak jsem vešel. No jo, tož jinak jste ani nemoh. OK. To je... já nevím, je přijde, jak kdyby prostě Pražák namlouval toho týpka, který mluví hantecem. Koukal jsem, že vám kape studna. Co to blantáš, ogare? Pojď mi studny, kapo. Opravdu vám kape studna. To je pěkná békovina. Tak se koukněte z okna. Co bych se koukal? Studny nekapo. Studny nekapo, tečka. OK, přišel jsem kvůli tomu dopisu. Kvůli tomu dopisu. Až si kecněte zadnicu na nějakou seslu, ne? Moc jich tu nemáte. Tak musíte postať. Stejně jsem tu jen naskok. To musí být blažená. Ne, nerozumím. To ona na beton píše, že přijede s tím svým Jurou. Vůbec nechápu, o čem to tlacháte. Já jsem od policie. Jdu za váma kvůli tomu dopisu, co jste mi poslal. A tak, já myslel, že jste počťák. To zas blažená zkesli, no. Zřejmě jste mi chtěl něco říct. Tož hasí to tak bude. Nevíte něco o tom únosci? Aby ne. Nejčko tu ten lotr zas hukrát slípku a pár vajec. Zas? No jo, on je svýňu. Svýňu karina žraná dobře. Takže je to chlap. Jak vypadá? Tož nemohu složit. Tem šerů ho nikdy nezmeršám. Chodí sem často? Nikotem melů porád. Poslednou dobu seru ty moje slepky, veď sa enem preň ho. Máte pěknýho psa? No jo, pěkný on je. Ale je nějakej divnej. Ani se mě nepokusil kousnout. Pane, to on belík nikdy nikoho nerafnul. Ale divnej to on je. To máte pravdu. Nesnědl něco špatného? Tak v tém to určitě není. Tož to bych musil věděl. To je prostě. Když myslíte? Abych nemyslel. Vždyť on žene ze stejného taléře jako já. Chápu. Kouzlo venkova. Ono to možná bude v tém jeho pití. Proč? Je to přeci jen nemá duša. Není přivyklej na tu moju slivku. Dáváte mu do misky slivovici? Hobby s mocným!
Kastaju rovno, jde mi žona. Děláte z něj pěknýho závisláka. Ale nikda nikoho nerafne. OK. A Kubáku, děkuju za hůstíka, vítejte tady všichni od Kubáka. Čau, čau. A Pavel Pípal, OK. Netrhá mi to trošku ušidá, jo, tohleto? Nechcete se mi náhodou přiznat? To se přiznávám. Já, Baran Tupy, jsem si myslel, že jste odpočty. Tak dost tý komedie. Tak zahned nemusíš kvůli tému čertit. Já to myslel v dobrém. Jestli. Jinak bych vás musel zatknout. Ty, nedáš si se mnou doušek slív, ty. Oh. Rád bych, ale... Jak, ale? Kochni se na ně. Já jsem zdravý, jak ten burgán. A proč myslíš, že tomu tak je? Protože pijete tu svoji slivovici. Celý srdce mám jak zvon a játra jako kámen. Asi odolám. Konec konců jsem ve službě. Ječko, co ty okazy nějaké vyměklé. S pánem Bohem. OK. Něčko solté ogaří nějaké vyměklé. Tam volal by se mi na v prvním zaklínači, OK? Dobře, no, tak co teď? Chceme nějak vystupovat vraha toho... Jseš mi nějakej divokej. Neboj, Rája, neboj. Čau, čau, Kubáku, ahoj. Jo, no, Twitch je Twitch. Já nemůžu ho teď zastřelit? Jak mám zjistit, kdo je únosce slepic a vajíček, když nemůžu být z okurínku? Zastřel kohouka, to nejde. Jauwajs, ty seš mi nějakej divokej. Jauwajs. Jaj, on je tam pixel hunting zase. A nevím, jestli teďko Bača nebude naštvaný. Vůka kohouka. Leží tam v oboře, nožky má nahoře. Okej. Okay. Vajíčko. Dobře, mám vajíčko. Nic jiného tady dělat nejde, ale sebral jsem vajíčko, to je super. Do vejce naváděcí zařízení. Ale já se obávám, že naváděcí zařízení úplně nemám. Ty baterku. Heroin. Mazej domů. Jo, no, dobře. Ty nemáš dráty. Takhle, zvonem vyčistit umyvadlo, ale to už jsem dělal, tam jsem dostal ty vlast. Jaj, aha, klasika. Člověk musí interagovat 60krát, chápu. Dráty. Není tady něco ještě? Někde tehdy skončil. Jak to uložíme? Ne knížky, tady jako jedna knížka úplně mimo z nějakého důvodu. Dobře, dráty? Ale nemůžu. Tak do kanclu pro další lísteček. Dobře. Kancel, tady policejní stanice. Tam furt leží ten bezďák. Teda, právník. Hele, já bych to nedal, Kubáku, bez rad.
Já jsem na adventury fakt jako mizerný. Já jediný způsob, dva způsoby, jak hrát adventury. Buď to můžu hrát s návodem, nebo mi může radit chat. Pozor, pozor, vlupa. Nové cvičiště, to už jsem viděl. To je s kohorečkem na klíně, ne asi. Já jsem teda level, tam byla sekce zákysník, ale tady jinak další lístoček není. Pozor, pozor, v Lupanech je otevřeno nové cvičiště. Tam být 4. Ale upřímně pixel huntuju tady jak blázen, je tady 2, 1. To je tohle, to je 2 pořád. A nic. Nemůže tam být ještě nějaký mezikrok? Mezitím? Už musí. Aha, potřebuji knihu pro krutily, OK. Klikal se na ní? Neskoušel jsem to. Ta myš nějak neto. Ta myš nějak neměnila to. A to, co se děje. U některých jo, ale zrovna Polda má... Nemůžu s ní dělat nic, člověče. Počkej, tady je škynice. Podhel. Aha, tak počkej, už jí můžu dát do vajíčka. Radši uložíme. Štěnice. Dáme do vajíčka. Dáme dráty. Baterku. Pořád ji nemůžu sebrat, ale. Potřebuješ dedukci level 1 000 000. Jako, já si myslím, že když tu hru dělali, tak počítali s tím, že to ty lidi budou hrát s návodem, že jo? Nevím. Dá mi řeknou v novinách něco víc o tom. Zlodějí vajec. To jste zase vy? Ano. A zase... Já nic nepotřebuju, když potřebuju. Tady jsou nějaký lístky, počkej. Tak abyste věděl, už se vás na nic nezeptám. To jsem mu to teda handal. Tady jsou nějaký lístečky. Tak 2, fotka. Právě se vám naskytla velkolepá šance. Neváhejte a zajděte do nově otevřeného sex shopu Hravá Líza. Hravá Líza. Pro pány i dámy. Diskrétní obsluha. Jako upřímně, kdybych měl zajít do sex shopu jménem Hravá Líza, tak tam asi radši nejdu. Daruj své orgány již dnes. Dobře. Únosy stále více zneklidňují lupanské občany. Dobře. Dobře. No tak jo, tak teda jdeme do sex shopu Hravá Líza.
To bylo extrémně úchylný. Krásná ulička. Do prdele, zabouch jsem si klíče. Do prdele, zabouch jsem si klíče, fajn. Prosím vás, kde je tady? Rovně a pak doprava. Jak víte, co hledám? Jsem totiž kouzelný dědeček. Už zase začínáš, Monty. Dohodli jsme se snad, že nebudeme dělat hlouposti. Promiň, Krištofe. Prosím vás, mohl byste zopakovat otázku? Ptal jsem se, kde je tady? Rovně a pak doprava. Ale teď nevíte, co hledám. Ale vím. Jak to? Dnes jsem totiž kouzelný já. Střílíte si ze mě. Vidíš, Monty, kvůli tobě je pán celý zmatený. Omlouvám se. Nechtěl jsem vás dezorientovat. Dnes skutečně kouzlí Krištof. Cože? No dnes přeci začíná sudý týden. Zákonitě tedy musí dnes kouzlit Krištof, a ne já. Dobře, dobře. Jak se teda dostanu? Rovně a doprava. Dobrá, ale jestli tam ten obchod nebude? Obchod? No jaký obchod? Tak teda znovu. Hledám obchod zvaný Hravá Líza. Nemáte tušení, kde ho najdu? Měl by být někde poblíž. A tak, my mysleli, že tu vyšetřujete nějaký případ. No, to jo. Jak jste na to přišli? Jednoduše, já jsem totiž... Vím, jste totiž kouzelní dědečkové, nemám pravdu? Ne, kouzelní je jen Krištof, já budu zase až za týden. Dobře, dobře, když teda víte, kdo jsem, tak kam jste mě to posílali? Myslel jsem, že scháníte nějaké informace, ale když říkáte, že pátráte po Hravé Líze, tak ta je... Samozřejmě, že scháním informace. Ale říkal jste, že hledáte Hravou Lížu. To je pravda. Já to taky slyšel. Tak vidíte, slyšel to i Monty, a to i přesto, že dneska není kouzelný. Co jsem říkal, to jsem říkal. Mě teď zajímá, kde je ten únosce. Únosce? Tak vy pátráte po únosci. Samozřejmě. Tohle jste nevěděli? Já ano. Tak dobrá. Já... Teď by mě konečně zajímalo, kde je... Proč jsou všichni důchodci úplně retardovaný v téhle hře? Pravdu hledáte Hravou Lízu? Bez pochyby. Tak on hledá Hravou Lízu, Krištofe. Ty myslíš, že měl na mysli ten obchod? No to si vážně myslím. Ticho. Jsem tu snad pro smích? Ty mě zastřeli boba. Nemůžu vědět. Sám byste měl vědět, proč jste sem přišel. Krištofe, ty snad víš, proč tadyhle pán přišel? Vím, ale pro smích to určitě nebylo. Tak mu přece poraď. Nevidíš, že chudák tápe? Tak dost. Ptám se vás naposledy a nepokoušejte se mě zase zblbnout. Kde je obchod? Hravá Líza. Vidíte, že jsem to věděl. Tak vidíte. Teď, když víte, co hledáte, hned je to snaží. No nemám pravdu? Přejete si ještě něco? Řekne mi už konečně někdo z vás, kde je ten zpropadený obchod? Cože? My jsme vám to ještě nepověděli? Také to. Rychle musíme napravit. Hravá Líza. Co mu je? Usnul. Mi to dopovězte vy. To nejde. Proč? Nerad bych Krištofovi skákal do řeči. Nemá to rád. Teď usnul. Víte to tak jistě? Stačí se na něj podívat. Třeba nás jen zkouší.
Jak tak na něj koukám, bude nás patrně zkoušet ještě hezky dlouho. No tak, nevymlouvejte se a povídejte. A to je právě ta druhá věc. Cože? Já tu cestu totiž zapomněl. Ne. Ba jo, zapomněl. Určitě to není složitý, jen si vzpomenout, ach, ta skleróza. Tak si sakra vzpomeňte. Na co? Na tu cestu přece. Na jakou cestu? Ne, na to se musí jinak. Tak ho sakra probuďte. To není jen tak. Přece jen je už dost starý. Je možný, že by ho z toho mohla ranit mrtvice. Třeba ho právě teď ranila a vy tu se mnou jen tak klábosíte. No tak, strčte do něj, třeba mu ještě zachráníte život. Myslím, že nevypadá jako když bojuje se smrtí. Jak to můžete takhle říct? Jste snad doktor? Ano. Aha. Tak ale v tom případě se nemáme čeho bát. Stačí, když do něj jen tak šťouchnete. Ne. Jenom trošičku. Ne. Tak do něj šťouchnu já. Pistolí. Pachte se. Nesnáším pohled na krev. Co si to o mě myslíte? Jen se nepřetvařujte. Už jsem viděl hodně detektivek. Nesmíte zas všemu věřit. Tak můžu? Nic se mu nestane, slibuju. Dobrá. Budu se řídit vaší radou. O, sláva. Nebudu všemu věřit a začnu u vás. Sakra. Tak zkuste zapískat. No. To je mi nápad za všechny peníze a vůbec, proč nepísknete sám? Zapomněl jsem si píšťalku. A to neumíte písknout jen tak? Umím, ale k tomu potřebuju píšťalku. A já myslel jen tak, pusou. Jak? Takhle. Hravá Líza je hned tady napravo, za tím šedým barákem. Je to vůbec možný? A kvůli tomu jste mě tu tak dlouho zdržovali? Bohem. Jak se dostanu vpravo za tím šedým barákem? Tady. Hele, vole, Fiesel. Ty vole. Bylo skoro na půl hodiny. Čau, Red Ranger. Já bych s dovolením prokouznul. O co se snažíš, vole? Jdi se bodnout, triple. No. Vypalmuj, nepárej se s ním. Snad bychom mohli být přátelé, co říkáte? Ty vole, ten má odvahu. Možná by potřeboval lehčí slušný chování. Ale to... Drž houbu, blbečko. Jen jsem to zkusil. Fucking pankáči. Obodat já si nemůžu, co? Ale počkej, já si můžu říct ne. Myslím, že převlek ještě není kompletní. Když se převléknou, potřebuješ převlek, ale nemáš vše. Dobře, co potřebuju na převlek? Nákup plus rande. OK. Tak jdem k těm špinavým dětům. Do prdele, zabouch jsem si klíče. Do prdele, zabouch jsem si klíče, výborně. Páni, to... To byla dálka, tak vzhůru na nákup. Ten Marbury Haro, jo no. Takový jako ukázkový pankáči, rozumíš? Takhle jsme v 90. vypadali všichni. Prosím, ale vy už jste tu byl? Byl a už jsem tu za... Koukám, že jste dostali barevnej sprej. Kdepak, včera jsem ho našla ve skladu. To nevám, já ho beru. 300 korun.
3 kila, ty vole. Bylo mi potěšením vás obtěžovat. Ta hra je pořád tak strašně špatná. Jaké je to se takhle chystat na rande brušenky ze zády? Hele, jo no. Krásná ulička. Páni. To byla dálka. Tak zpátky, co potřebuje každá ženská, teda skoro. Dubbing, trialogy, to je hrozný. Já nevím, co mám někdy koupit kytku, nebo? Na téhle obrazovce? Ucha. Potřebuje dětka? I tady bylo něco. Tady nějaký rožký. Aha, a trhat kytici. Nice. A teď mám jít za tou ženskou, jo? Hele, tady dobrý všechno. Všechno fajn, všechno fanfárový. Všechno super. Páni. To byla reálka. Tak jdem zazvonit. A to jsi zase ty? Za kým jdeš? Za váma. Výborně, pojď dál, ale potichu, ať nevzbudíš manžela. Žádný novinky, dobrý novinky, přesně tak. Tak čete. Pojď na balkón, ať nevzbudíš manžela. Segro Croftová jí segra. No, jsem na balkoně. Haló, teď už víc na balkoně bejt nemůžu. Hej, musím dát tu kytku. Salmonella už jsou starý informace, přesně tak. Ta byla trošku nepříjemná, no. No tak, ty jsi nějaký ostýchavý pankrác. No tak, řekni přece něco. Někoho mi připomínáte. Vážně? A koho? Nevím. Nejste modelka? Ne, to opravdu nejsem, ty šmudlo. A nemáte třeba slavnou sestru? Sestru sice mám, ale jestli je slavná, to nevím. Bohužel se mi Lara už dlouho neozvala. To je mi líto. Nemůže se stát, že se váš manžel probudí? OK, prášky ze stolu, čtu, OK, seberu. Bez starosti. Naštěstí nemůže hýbat hlavu. Včera se mu skřípnul nerv. Myslíte, že by se neotočil? Neboj se, ty můj lišáčku. On se určitě neprobudí. Hej. Ty tuňčo. Už budu muset... Prášky ze stolu? Bude máchat tou pazourou, jo? Já nevím, mě ten její výraz přijde teda spíš creepy, než jako vzrušující, ale... Tak vespůdně mrká, ne asi. Pryč a zpátky? OK. No,
Co šlo to, příš mi ten její výraz přišel fakt jako mega creepy. A to si za... Za váma. Výborně, pojď dál. A potichu, jak nevidíš manžela. No tak, nezdržuj se. Hele, já už jsem 14 dní doma se salmonelou, no, takže já moc nějaký nakažený neřeším. A. OK, máme prášky. Takže teď zdrhnout. A teď teda asi zpátky k sexu. Pak, Claire, v karanténě teďko, nebo? Ještě si s ní pokecej? God damn it. A to jsi zase ty? Za váma. Výborně, pojď dá. Tak. Fight fire with fire, dává přesně tak, čau Ivry. Nezdržuj se tam moc dlouho, nebo ho vzbudíš. Tak jo, tak jdem za ní. Promluvit s paní Ištokovou. Tak co pak máš? Proč jste si vůbec podávala ten inzerát? To je mi otázka. Hele, špatně připravený kuřecí maso, no. Takhle mi říká babička. Proč si asi mladé ženy v manželství dávají inzeráty do seznamky? Já nevím, nejsem ženatej. Ty můj zajíčku, tak ty žiješ sám. Ne, s babičkou. Ach tak. Máte opravdu krásné... I ty lichotníku. Ale já myslel vaše... Dost, už dost, nebo se neovládnu. Vy mi asi nerozumíte. Ty můj malý tajnostkáři. Já vám chci jen... Mlč, nebo se zachovej jako muž. Teď se mi nějak nechce. Chápu, ale však on přijde tvůj čas. Vstanou noví bojovníci. Já si na to počkám. Nebojíte se? Kde pak ty mazlíčku? Jak to? Myslím, že byste si neměla tolik zahrávat. Doktor říkal, že se tahle nemoc šíří pouze prostřednictvím uniforem. Vážně? Tohle řek? To je divný. Už budu muset jít zatím s Bohem. Tak už jít si s ní zatím nemůžu. To mi zatím jenom ukrad. Mamka ten... Hele, tak good luck, Killere, no. Snad to bude v pohodě. A snad mamka dobrý průběh. Jakože... Ten menší. Do prdele, zabou jsem s... Teďko teda do toho sex shopu. Wow. Jako bych se znovu narodil. Wow. Čau, fréři. A zdar, vole. Jsi tady novej? Jo. Ale tohle je naše ulice. Tak koukej vypadnout dřív, než přijdeš v oksicht. Myslím, že jste sakra dobrý prdi. Že jste sakra dobrý prdi. Salmonela je sranda, no. Já jsem měl naštěstí, dal ten mi dobrý průběh. Chci tak nějak patřit mezi vás? Tak to asi nikdy nebudeš. Není tu pro tebe dost místa, vole. Ulice přece patří všem. Neremcej. Ten hippík mi hrozně se. Hele, kuci, dokázali byste otevřít fízlovský auto. Pohodě. A že ne? Ale moc si nevyskakuj. Tak do toho. Řek si zvoto.
tak hele, tak hlavně hodně štěstí, no, killere, ona je to drsný. Druhý zpráva je Mondy za mladých let, ne asi. Čau, Vipo. Tohle mám dát ty prášky, co jsem ukrát? Kašlu na vás, vy kakáči. Řekni to ještě jednou, ty ksichte. Vaše mámy jsou lidojetky. Žuvi, a ty seš dobrej. Jo, fakt dobrej. Mohl bys být náš kámoš, kdybys chtěl. No, chtěl. Ale nebude to zadarmo, vole. Jste ví, že ne. Čím si to přeneseš tím líp? Tak jo, co nevidět sem zpátky. Zlom páteř, roku. OK. Takže heroj, jo? Tak mám tady jeden supermodel. Vida, vida. Ukaž, vole. Jedem tvrdě. Rovnou. Ty hajzle, co to nás zkoušíš? Sakra, ty jsi nás chtěl podvíst. To jsem fakt netušil. Hele, dejte mi ještě šanci. Určitě něco seženu, prosím. Pro tentokrát se ještě slituju, ale příště už bys to nemusel rozchodit. OK. Něco vám nesu. Dej to sem a nekecej, vole. Tak co? Co ti bylo, Lirel? Super, ne? To je síla. Člověče, kde jsi to vzal? To je zbožíčko. Můžu si zatím odskočit tady do sex shopu. Jdi si kam chceš. Ty vole. Nějaký tramal nebo něco. Halo, je tu někdo? Nebo, okay. Nebo něco? No, pojď dál. Pojď dál, sladě uši. To je hrozný. To je fucking hrozný. Dobrý den. Pěkný růžový den. Co to bude? Pěkný růžový den. Chtěl bych krabičku prezervativu. Jako pak máš velikost? Tu největší, samozřejmě. Tak pro ten případ tu mám kondom značky Macet a pak ještě specialitu značky Maso. Ale opatrně, Žakelinko, jak se zase nepozvracíš. Žakelinka je dobrá. A gratuluju, Lirel, super, grát. Tak. Maso. Vyrábí je stavební podnik Laso ze zbytků skelné vaty. Můžu si ho vyzkoušet? Ovšemže ano. Jako, máme to marknutý 18+, tak snad. Bohužel, tenhle je nějakej vytahanej, menší by nebyl. Vytahanej? I vedet, když měl ještě vlasy. Tu máme model značky Fosfor. A to je všecko? Ne, ještě je tu značka Jiskra. Tak co zkusíme, čete? Fosfor nebo Jiskra? Je to na vás. Fosfor. Uvá, fosfor. Dobře, no. Fosfor. Dobře, jeden fosfor teda. Ten fosfor zní líp. Dobrá, dobrá. Na chvilku zhasnu, aby to mělo ten efekt. Ale nepřibližujte se ke mně. Já tě nekousnu, tak zhasí nám. Je. Dobré. Škoda, že je tak velký. Kdo? Kondom, máte ještě menší? Už jen jeden. Vyzkouším si i ten.
No konečně, to je ta správná velikost. Takže si ho vezmeš? Jasně. Dobře. Značka Cvrček je za 10. Dovoz z východní Asie. To má být urážka? Ale ani v nejmenší. No proto. To si za... No, poslouchám. Vlastně scháním dárek k narozeninám. Ale a pro koho pak? Hm? Pro náčelníka. Ty jsi Indián. Indián bez péra. Mám na peří alergii. Ano, došlo. Ti naskáčou pupínky? Ne. A já myslel, že ti naskáčou pupínky. Zapomeňte na to. Bude to těžké, ale pokusím se. Je tak ten dárek. Jak pak se jmenuje náčelník? Oh. Hovězí hlava, červánková, bílá. I. Opravdu? Jenom i? Nic víc. A jak k tomu přišel? Těžko říct, on jen tak stojí. Kdyby to bylo třeba? Oh. To přece taky nic neznamená. Jen pro toho, kdo nemá fantazii, já si pod O dokážu představit všechno. A co třeba U? U je O velmi podobné, velmi dráždivé. Teď mě napadá, kup mu něco na cucání, třeba... Třeba bombóny? Bombóny? To je nějaká novinka? Bývá po nich sladko v hubě. To neznám. Sladko v ústech, co z toho? To už jsou lepší tadyhle ty povzbuzující kapky značky Tabor. A co se tak nejvíc kupuje? Tak především kondomy, ale i Topor jde na odbyt, dále pak gely a robertky. Dejte mi jedny ty kapky. Máš je mít, 200. Hell. Vem si kapky. Nic víc nepotřebujem. Kdepak, v tomhle bohozu mě nikam nedostaneš. V tomhle bohozu mě nikam nedostaneš, okej. Pohodně, grác rohlíku. Tak to za sebe sundám. Tady. Od trojice. Itori nezná Jacquelineku, no já si myslím, že Itori by se měl povinně podívat na Manitouovu botu. Je to, že když mám kondom, tak můžu jít zase za Larou. Takže vzhůru za Larou. Začínal jsem tak hezký. To si zas... Za vám? Výborně, pojď dál, ale potichu, ať nevzbudíš manžela. No. Tak. Teďko přijde jedna z nejlegendárnějších scén téhle hry. Tak co pak máš na srdci teď? Už budu muset... Pak nepřijde. Já si myslel, že už je to teď. To musel jenom sehnat ten kondom. Říkám, možná. Jo. Pojď příjemné s užitečným. Věděla jsem, že to přijde. Pojď na mou hruď. Už to déle nevydržím. Ne, no, když myslíte... Klidně mi vykej. Oh, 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 oh.
ti špatně? Drahoušku, jsi tam? Jistě, drahý. Není ti něco? Ne, jenom zalévám květiny. Skutečně, přišelně přitom naříkáš. To nic, jen mě kousla. Vrána. Vrána? Tebe kousla vrána? Jistě, vrána. Bolí to? Ne, nebolí. Klidně, spi. Jak myslíš, chápu, že moje zdraví je ti nade vše. Byl jsi skvělý, ty můj cvrčko. Takže tak, no. No to myslím opakovat. Takže jako někdy v průběhu týdne budu psát tak nějak jako návod, jak tu hru rozchodit s tím, že k tomu podkytnu ty fajly, můžu k tomu přiložit i savey, jestli chcete. Pokud budete hledat tento konkrétní, jmenuje se Before. A teď kam? I tu knihu. Potřebuju. Štípcom na nose. To bylo hned na začátku, Ivory. Bylo hned na začátku. Vydáš něco do něčeho a pak to použiješ tady. Zalej tu kytku možná. Přidat do toho něco. Počkej. Musíme napustit vodu. Zalejím kytku. Ne? Zaplatilo se to, vybralo se to během několika hodin. Dobře. Taký hnojivo možná? Ode mě sere. Značka Kopor. OK. To nevím, kolik se vybralo. Naváděcí zařízení. Co pak k tomu potřebuju? Aha. A tady je to. Ingredience. Bejce, drát, štěnici, baterku, příruční radar. To je jak vystřižený z nějaký adventury. OK. No máme 10 minut. Otázka je, kolik toho za 10 minut ještě stihnem. Takže máme všechno, chybí nám už jenom ten příruční radar. A kde sehnat příruční radar? To je otázka. Za 10 minut? To asi ne. Na policejní stanici. Mají satelit, tady mohl mít i radar. Děli 400 tisíc, vybrali 1 400 000. Oh my god, nice. Nevíte, kde by se dal sehnat příruční radar? Vím, přímo tady. Zrovna tu jeden mám, ale potřebujete na něj povolení od náčelníka. Ale náčelník je přeci nemocný. No to je.
Můžu to povolení získat ještě nějakou jinou cestou? Ne. A co když náčelník umře? Je zvolen jiný náčelník. A co když umře i ten? Je zvolen jeho zástupce. A když ani ten nepřežije? V tom případě bude vyhlášena karanténa a začne se vyšetřovat původ choroby, která ničí naše náčelní. Už musím jít. OK. Takže teď vzhůru za náčelníkem. A 1 400 000 je docela pěkný, za to by mohli udělat jako zajímavou, tak jako indie hru v podstatě, ten Polda. Jako asi to nebude žádný mega záležitost s mega slavnýma jménama, ale tak... A to jsi zase ty? Dobře, pojď za tím nahoru, probudím ho. Díky. Tak. Dobrý den, náčelníku. Dobrý Janko, Pankráci. Měl bych na vás takovou prosbu. Dáš si kafe? Týká se to toho mýho případu. To já si dám. Jenom jsem se vás chtěl zeptat. Když ráno nemám kafe, jsem nepoužitelný. Moc by mi to pomohlo. Každý šálek je pro mě takovej malý rituál. Posloucháte mě vůbec? Aroma mi šeptá, vstaň. Tak co pak si mi přines? Chtěl bych vás požádat o povolení k zapůjčení radaru, pane. Uvidíme, jestli mě půjčí. Ale nemám teď pomyšlení řešit pracovní záležitosti. Jde jen o vaše svolení, náčelníku. Nejde to, pan Gráci, opravdu. Jsem velmi unavený. Stačí, když řeknete ano a já už vše zařídím. Jedno ano už jsem ve svém životě řekl, chlapče. Ale pane... Nerozčiluj mě, pan Gráci, nebo tě nakazím. Udělal bych to nerad, ale nutíš mě k tomu. Omlouvám se. OK. Naschledanou, pane. Teď, aha, až teď, OK. Tak si to dáme dvakrát, no. Proč ne? Za váma. Pojď dál, ale potichu, ať nevzbudíš manžela. Zas jí kousne brána? No tak, nezdržuj se tam moc dlouho, nebo ho vzbudíš. Tak co? Víte? Tak povídej, co máš na srdci, ty má jediná lásko. Víte, potřebuju povolení k příručnímu radaru a váš manžel mi ho jaksi nechce dát. Už nic neříkej, vše je předem splněno. Aha. Vážně, skutečně byste to dokázala. Ty můj šmoulíku, pro tebe cokoliv. Už budu muset jít, zatím s Bohem. OK, a teď hádám odejít a přijít znova za ním. Právě. Jsi zase ty? Za kým jdeš? Dobře. To je právě ta šílenost v těch starých adventurách, tohle. Jako napadne vás tohle? Nebo napadlo by vás to? To jsi zase ty, pan Gráci. Chtěl bych vás znovu požádat o příruční radar, pane. Máš štěstí, že mám dobrou náladu, pan Gráci. Navíc z nějakého důvodu zalíbil i moji ženě, ale pozor, ruce od ní. No k věci, prostě tady máš to povolení.
Ježíš, děkuju. Už jsem ani nedoufal. A teď jdi. Chce se být zase spát. Dobrou. Boldové hafo věcí, které jsou navíc. Jo no, třeba plný inventář věcí a tak. A jako 1,5 mega, to si myslím, že na tvorbu takovýhle adventury musí stačit i v dnešní době. Tak jo, tak uvidíme. Tady máte to povolení. Výborně. Jakmile ověřím pravost, můžete si ten radar vyzvednout. Jak dlouho to bude trvat? Tak zhruba 14 dní na ověření, plus dopis, odvolání, zamítnutí, odvolání z výstrahu. A tak zhruba půl roku. Cože? To je byrokracie. Nešlo by to udělat tak, že byste mi to dal bez všeho toho papírování? Ale beze všeho? Oho. Už musím jít. Tak jo. Jako teda radar strčíme do vejce? Ne. Teďko vajíčko dáme k Bačovi, hádám. OK. Radar bude sledovat to vejce. Jasně. To je smurt. Tak, vrátíme vajíčko. To byl teda den. Bude lepší to zaspat. Já mám pocit, že se blížíme ke konci, ne? Však kolik ještě zbývá do konce? Co to tu k čertu pípá? Pípá! Hehe, tak přece se nachytal, ptáček. Spadla klec. Aha, tak to zkusíme dojet. Jestli je třeba 15 minut, tak to zvládnem. Chyba, kdo mám auto. A, tady. Drží jako přibitý, kdepak na to se musí jinak. Skoro to vypadá, jako by tu ze země trčela křídová skalka, ale to křídová je skalka. Počkat. Křída je měkká. No, sice nevím, na co mi kus křídy. Akorát nějak nevím, co dál. Kreslit, hádám. Na něco je. Akorát to je není na co kreslit. Bych čekal ty dveře třeba. Tak asi ještě něco. To jo, ale tam nic kreslit nejde. Hele, na střechu loupat perníček, to taky nejde. Není nic, s čím bych mohl interagovat. Přeš něco od Bači, dobře. Hůra za Bačou. Tak, Dájo, zacpi si uši. Dobrý den, poznáváte mě ještě? Tož co bych tě nepoznal, ty jsi ten okár, co tu prudil nedávno. Potřebuju nějaký bed. Vyrazíme dveře. A kde bych ho jako měl vzat? Já mám enem tého barana,
pak teda potřebuju vašeho berana. Tož barana povídáš, tak to asi nebude. Ale proč by to nešlo? Jinu proto, můj barán není na prodej. Není na prodej. Chci ho jen půjčit. Jenem půjčit boudáš? A co by za to jako mělo být? Auto. Mám auto. Tož to nezní zle. Ale nesmíte ho rozbít. Neboj se, Ogare. Tak si plácnem. Plácnem, tady máš klíč. Super. Tož, to by se mělo zapít. Jsem ve službě, ale vy byste taky neměl pít, když z vás teď je řidič. Auto, máš promazané? Samozřejmě. Auto je promazané a řidič ne? To je pěkná pěkovina. Taky to tak máte, dá, jo? Zámek. Dobře, půjčíme si berana. Zkusíme vyrazit dveře. Beran. Mám musel vzít na šnůrku nějak nebo něco, asi ne? Tak jo, vzhůru do perinkový chaloupky. Nevím, jak dlouho už tu bloudím, ale co na tom. Nejdřív jsem šel podle žlutý turistický značky, ale mraveničky tam někam ztratila. Kašlu na ní. Tak, dobře. Ale tak jedem, teď to musíme rozjet rychlejc. Co dál? Sundal jsem si ponožky. Ponožky na berana, OK. Tak beran. Ty oči. Dobře, berana teď můžu odtlačit. Já se rozhlídnu po okolí. To dává smysl. Je tady osí hnízdo. A UFO. Tím hnízdem. Nějaká šiška. Tak. To se střelit nejde. Au, nechte mě, včely blbý. Šišku jde se střelit, očividně. Tam je to časově limitovaný. No, snad se trefím. Kurně. Máme šišku, ten měsíc taky docela creepy. A šiška je tady. Šišku hodí do toho hnízda. Mám tady. No, můžu ji zkusit zapálit třeba. To dává smysl. Vypálím včely. Tak ono, když mi řekneš, co sní, tak ono moc věcí sní jiných dělat nejde, že jo? Pát babka. Ježkovi oči, kde jste se tu vzala? Inu, ty se ne. Babičku. Ne. Tohle znovu nedám. Neslyšel. Co tě nemám, ládenče?
Jste tu jako na zavolanou. Potřebuju dobrou radu. Ráda pomohu. Hledám cestu k nebezpečnému zločinci. Je, takových znám tučty. No, ale tenhle zločinec je obzvláště brutální. Co? Brutálnější než UFO? UFO? Tak to nevím. Ovšem, pravda je, že únos je stejně ohavný čin, jako když UFO přepadá staré lidi. Známý hodla UFO. O hodném UFO se... Ale tohle nedáme, uši, děvčata, dneska. Dohrám to ve středu. Tak to určitě plníte kouzelná přání. Příležitostně. Je, a mohla byste mi vyplnit taky nějaké přání? Proč ne? Dnes ale nemám úřední den. Aha, kdy teda máte úřední den? Kdy se mi chce. A teď by se vám nechtělo? Ne. Opravdu, ani trochu. Snad bychom se mohli nějak dohodnout. Na svém rozhodnutí si trvám. Stejně na kouzla nevěřím. S pravdou ven, kde je talíř? Jaký talíř? A už je to tady, zapíráte. Vůbec nevím, o čem to mluvíš. Ale samozřejmě, že víte. Přece létající talíř. Jak já bych přišla k takovému instrumentu? To nám povíte na stanici. No, snad nebude tak zlé. Obávám se, že bude. Kolaborace s vetřelci je vážná věc. Ovko. Měj rozum, ještě nejsi takový pedant. To nejsem. Domluvit se se mnou dá. Jsme přece lidi, no ne? Mohla bych tě obdarovat kouzelnou bylinou, která ti jistě pomůže. Výborně, jsem s ní. Čau, Melichoráku. No nic. Já pomalu půjdu. Ale kam pak byste chodila? Musím vás přece ještě zatknout. Babičko, babičko. What the hell? Mizela na svou domovskou planetu. Ovko se tady taky hraje, ačkoliv relativně málo. Teď jak vyjde datadisk, tak to bude asi trošku víc. Ale... jinak hrajem tak nějak všechno možný, no. Jinak vítám tě tady u nás. A... ale Ovko tady taky jedem, no. Ale jinak hodně... Když se podíváš do kolekcí, do minulých videí, tak namalovat dobře prase. Tak uvidíš, že se tady toho hraje hodně. Dobře, nic. Co to mám namalovat, ty vole? Okýnko? To Windows okno. Tady jak nějak vidět, co si autoři o Windowsech myslej. No, babka. Babi, co ty tady děláš? Jo, buď zdrav, pan Krácku. Ale to víš, šla jsem náhodou okolo. Nevěřte jí. Vlastně jsem tady na návštěvě. Ona lže. Totiž ztratila jsem se v lese. To není pravda. Dobře, řeknu ti to. Jsem náměsíčná a... Lže! Ticho budeš. Tak dobře, já ti to teda povím. Ty jsi ten únosce, po kterým celou dobu pátrám. Udivuješ mě, hochu, kde se v tobě najednou bere tolik bystrosti? Tomu nevěřím. To nemůže být pravda. Už je to tak. Ale proč? Že já ti tedy vysvětlím.
pamatuješ na tetu Olku? Jo. Jo, to byla ta, jak mě jako malýho furt štípala do tváří. Jo, to byla ona. Když před mnoha lety tak náhle zmizela, řekla jsem ti, že odjela do cizí. To se jí? Neodjela. Jak to? Ve skutečnosti jí zabili dvě malí děti. Jakže? Dva malí usmolený parchanti. Strčili jí do pece a upekli jako králíka. Počkej. Co přece mluvíš o té aféře před lety? Jak ta kanibalka chytala malý děcka a vykrmovala je, dokud nešli na pekáč? Správně, pan Krácku. Tak ta kanibalka to byla teta Olga? Teta Olga byla kanibalka? Už je to tak, máme to v rodině. Ale i kdyby to všechno byla pravda, co s tím máš společného ty? Olga byla přece moje sestra. Je mojí povinností ji pomstit. Dobře, ale proč se mstíš na nevinných lidech? Copak ty to tupče nechápeš? Tohle jsou přece ty děti. Celý život jim jdu po krku a teď tyhle dny nadešlo moje triumfální vítězství. Tak proto jsme se v mládí tolik stěhovali. Jistě, nadešla chvíle pomsty. Je mi líto, ale musím tě zatknout. Čeká tě prokurátor, babi. Pozor, má zbraň. Je mi líto, chvále. Ta brokovnice, upilovaná kupara. Ale babi, snad bys mě nechtěla taky upít. Jsem tvůj vnuk. Dobře, můžeš si vybrat. Kolku nebo pec. Pec. Jak chceš, tak si tam pěkně vlez. No co se ti zase nezdá? Mně je trapný o tom mluvit, zvlášť když v tom máme takovou rodinnou tradici, ale já jaksi nevím, jak se do takový pece leze. To snad není pravda. Člověk, aby těm mladým všecko ukazoval, takhle se leze do pece, ty ňoumo. Tak. Tak co, už jsi to pochopil? Ne. Tak znova. Dívej se pozorně. No to asi bagnul trošku. Tak co, už jsi to pochopil? Myslím, že už začínám rozumět. Jen pořád nechám. Tak Tak co, už jsi to pochopil? Já jsem to bagnul. Děkuju zlo, 2 roky předplatný. Díky. Vážím si toho. Ne, tak No, já nemůžu nic dělat, já nemůžu interagovat, protože je to seklý v tom loopu. Tak co, už si to... Takže tak no. Myslím, že už za... Ach jo. Jen pořád nechápu. Tak znova. Tak co, už si to... No nic no. Tak to dneska dohrávat nebudem. Jinak já hraju Melichoráku SSG. Já hraju převážně singleplayerový hry, nebo hlavně singleplayerový hry. Celý večer hrám Among Us. To je fakt, já vím no. Jenomže problém je v tom, že já to neodbugnu. Já to neodbugnu a safe mám někde před tím sexem. Takže to je pase. Myslím, že... Tak znova. Jo, ona není interaktivní, protože už je v peci. Tak co, už jsi to pochopil? Takže tak, no. Inu. Podíváme se akorát, kde máme safe a dohrajeme to teda ve středu, no. Já jsem to nesafeoval, no. To je na sluchátko. Takže fakt, lol. Jo, no. Hele, ve středu to dohrajeme a... No. Před tím sexem. Ach jo. No nic, no. Tak to dáme na středu. Ve středu to dohrajeme a pak se pustíme na vovko, cirka od 9.
Mrkneme na ten prepatch a uvidíme, co dáme v neděli. Takže tak, no. Já vím, no. Ale ne. Tady je něco hrozně špatně, lidičky. Já nevím, co. Je to špatně. Takhle, dobrý. Středa je dnes, jo ne, ve středu kecám, středa je dneska, to znamená další stream v neděli. A v neděli to dohrajem, od 8 hodin, tak se přijďte podívat na konec, a pak se přesunem na Vovko. Takže chybělo posledních 5 minut, jo no, já to chápu, ale prostě za ten pak nemůžu, jsem byl moc rychlej. A ok. Takže v neděli v 8 se tady sejdeme, dohrajem poldu a počítejte s tím, že teda v blízké budoucnosti rozjedeme i toho poldu dvojku, jak jsme se tady dohodli, s tím, že mi teda Dave a Kate budou radit, co a jak, protože toho jsem v životě nehrál. Takže tak. Hele, v neděli v 8 hodin se uvidíme a budu doufat, že tady budete. A na Barbara aukci. Jo no. A v neděli se uvidíme a nějak tam dohodneme ty další poldy a tak. Mějte se krásně, přeju vám krásnou dobrou noc a see you v neděli v 8. Čau, čau.